Dobrý večer, vážení přátelé. Tomio Okamura, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia, už tady sedí vedle. Tomio, vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Tak já jsem se dneska v pořadu nad dopisy posluchačů, který jsem měl dneska od 17 hodin, od našich posluchačů dozvěděl, protože já jsem tady propagoval demonstraci 3.9., kterou pořádá Ladislav Vrábel. A já ho neznám osobně, v životě jsem ho neviděl, ale komunikovali se spolu přes mail. A tam posluchači říkali, že on nabádal ve svém videu, aby vás nevolili lidi. Já jsem tomu nevěřil, protože už jsem tady zažil jednou, že se to špatně interpretovalo. A tak jsme si to, s Martin nám to našel, a tak jsme si to v té hodině pustili. Teď jsme ti to pouštěli taky. Tomio, otázka první, číslo 1. Byl jsi oficiálně pozván na tuto demonstraci? On tvrdil, že tě zval a že jsi odmítnul. Tak já o tom nevím. A já jsem se ptal dokonce před chvílí i kolegy z předsednictva, Radovana Vícha, našeho poslance, jestli o tom ví, že jsme to na předsednictvu probírali. Možná to někam někdo poslal, možná někdo na to odpovídal, ale já jsem to v ruce nějakým způsobem neměl. Ale já myslím, že je už jako všeobecně jasný, o co tady jde. Protože tento pan Vrábel, jehož neznám, tak přímo nabádá ve videu na svém Facebooku a sám, a teď jste mi to ukazovali před chvílí, aby přímo tam říká, že i kdyby SPD sestavovalo vládu, že by to nebylo čisté, vůbec nevím, co ti myslí, jo, a je vidět, a v podstatě i v těch dalších vyjádřeních, de facto nabádá k tomu, aby lidé nevolili SPD. To znamená, to z toho jasně vyplývá. On to tam vyzvaně neřekl, ale řekl, a to doslova, že SPD rozděluje tu vlasteneckou scénu a nutí voliče, aby volili jenom SPD a nechce, odmítá se přidat k někomu jinému. Já jsem to tam říkal. No tak tady vidíte, jak ten pán lže a že je přímo proti SPD, protože už mnohokrát jsme zveřejnili, že SPD pro komunální a senátní volby postavilo 337 kandidátních listin ve městech a obcích. Z toho 50 je společně... 50 kandidátek. Ano, 50 kandidátních listin v 50 městech a obcích je společně s Trikolorou, přímo se to jmenuje i SPD Trikolora, společně s Trikolorou, či se Svobodnými, či s Moravany a dalšími. To znamená, my naopak spojujeme vlastence, spojujeme vlasteneckou scénu. My jsme nabídli kandidaturu i tu společnou kandidátku na komunální úrovni, aby jsme zahájili spolupráci i ostatním na té takzvané vlastenecké scéně. Někdo to přijal a někdo to odmítl a chce záměrně tříštit cíly. Dokonce vidím, že i strany některé takové ty nově vzniklé, který slyším někde, že mají podobný program, tak staví senátní kandidáty přímo proti SPD dokonce, aby nás oslabili. To znamená, že tam, kde... Vy jste se domluvili třeba s Trikolorou, jestli se nepletu, že tam, kde bude kandidovat kandidát do senátu SPD, nebude kandidovat Trikolora. Ne, ta Trikolora, tam je to v pořádku. Tam třeba my stavíme... Ne, aby nešli proti sobě. No, já teď nemluvím o Trikoloře. Já mluvím o jiných stranách. Já vím, ale jak to máte udělaný ze senátníma volbama? No, to se domlouvali se v těch krajích, takže když budou konkrétní... Příklad. Příklad třeba pan Koudelka v Brně za nás kandiduje. To je velký právník z Trikolory. To je třeba právník z Trikolory a kandiduje společně za SPD a Trikoloru. Takže my jenom abyste věděli, my prostě spolujeme. Jak říkám, my jsme tady postavili velké množství kandidátek společně s tím, kdo chtěl, tak jsme postavili kandidátky a spojujeme tu vlasteneckou scénu. Takže, ale pojďme zpátky k té otázce, že jakýsi pan Vrábel, který organizuje demonstraci 3.9., tak se tady naváží do SPD, lže o SPD, kritizuje SPD a dokonce říká, že i kdybychom prý sestavovali vládu, že by to nebylo čisté. Jak to myslím, co to je za lži? Co to je jako za nesmysly? To znamená, já se samozřejmě takové demonstrace účastnit nebudu, jako kde jsou lidé, kteří lžou SPD, organizátor a kritizuje SPD. To jako v tuto chvíli je tam potvrzení, jsou tam zástupci SPD potvrzení. Je tam potvrzen poslanec Jiří Kobza, který za nás v Praze kandiduje do Senátu, aby vystoupil, a je tam taky potvrzen europoslanec SPD generál Blaško.
To znamená, zástupci SPD tam vystoupí. A ještě vám řeknu druhou věc. Za A, mě teda opravdu mrzí, že opět se tady opakujou bohužel tyhle ty nešvary, že někdo se tváří jakoby vlastenecká scéna, jakoby, že chce to, že jakoby někoho dávat dohromady. A ve skutečnosti, jak vidíme, tak jde jenom o to pomluvit a oslabit a pošpinit SPD. Protože jak si někdo vůbec může dovolit o nás říkat, že kdybychom sestavili vládu, že to nebude čisté. To jsem slyšel a viděl na vlastní oči před chvílí, jste mi to přehrávali. Jak vůbec někdo si může lhát takhle, že SPD tříští nebo rozděluje vlasteneckou scénu, když teď jsem vám řekl fakta, 337 kandidátek, z toho plných 50 měst a obcí kandidujeme v podstatě v koalici nebo ve sdružení, přímo se to tak i bude jmenovat, jestli to jmenuje SPD, Trikolora nebo Svobodní jsou tam a další. Takže prostě vidíte, že fakta jsou jiná a já osobně nebudu chodit prostě vystupovat někam, kde jsou lidi proti SPD a lžou SPD a pomluvají SPD. To prostě se vůbec nehodí, jako jo, a já myslím, že je to špatně. A já vám řeknu ještě taky druhý důvod, ale to není důvod tady tento už konkrétní, protože tady už jsem ty důvody sdělil, ale ono totiž, já vám řeknu určitou informaci, ono totiž ta kandidáti a ty fanoušci pětikoalice, tak když to ještě uzavřu, jo, já prostě nebudu podporovat akce, kde ten organizátor rozděluje vlasteneckou scénu místo, aby ji spojoval. Špiní a plive na SPD, tože přitom my jsme tam, už je tam mnoho, dlouhý čas, mnoho týdnů, už je tam potvrzen například europoslanec Blažko za SPD. Několik týdnů je tam, podle mých informací, potvrzen jako vystupující, tože Jiří Kobza, náš poslanec. Mě to říkal už asi před 3 týdny, tože že tam vystoupí. Takže tento pán, nějaký pan Vrábel, ví, že já ho neznám, takže se omlouvám, jo. V životě jsem to jméno ani neslyšel, jako do dnešního dne v podstatě. Tak vlastně vědoměl, že SPD se neúčastní. Přitom tam jsou potvrzeni několik týdnů dva poslanci SPD, že tam mají vystoupit. Tak má tohleto smysl? Má tohleto smysl, když někdo takhle lže a špiní a kope do SPD a takovýmhle způsobem to jako předvádí? Proto a teďka vám řeknu ještě taky jiný fakt, snad ne ani důvod, ale já mám informace, že zástupci vládní pětikoalice čekají na to, až Okamura někde vystoupí. Na právě takovémto typu akcí. Jo? Podobně jako Andrej Babiš vystupuje s karavanem. Protože oni tam je důvodné předpoklady jsou, že těsně před volbami, za měsíc jsou komunální senátní volby, že tam chystají provokace a zase se tam někdo, buď se tam porve, nebo tam dá třeba šibenice, nebo tam bude hajlovat a podobně nějaký provokatér, u kterého budou stát média. Protože SPD je úplně čistý, si všimněte. SPD nemá, na rozdíl od vlády, ani organizovaný zločin nemáme ve svých řadách, ani korupci, na rozdíl od Andreje Babiše, který je trestně stíhán, to je fakt, že jo, ať si o tom kdo myslí cokoliv, a mají třeba kauzu Stoka, že jo, v Brně korupční kauzu, kde jsou ve vazbě lidi, že jo, politici, ano. Tak všimněte si, že SPD je úplně čisté, SPD nemá žádnou kauzu. Takže oni úplně jsou z toho zoufalí vládní pětikoalice a čekají na ten moment, kdy Okamura přijde jako nejznámější člověk, aby udělali bugr na té akci a všude budou titulní strany, i televize budou, že na Okamurově akci, je úplně jedno, kdo to organizoval, oni si z toho ty média udělali Okamurovu akci, že se to rvalo, že se hajlovalo, že tam byly šibenice a všechno možné. Přitom já s tím nemám vůbec nic společného. To znamená, vážení posluchači, já vás prosím, abyste, prosím vás o pochopení toho, co tady říkám. Jestli nechceme oslabit SPD a nechceme oslabit náš boj proti tomu za oslabení Fialovy vlády, náš politický boj, a jestli nechceme posilovat vládu Petra Fialy, tak prosím, pojďme udělat tu, já podle svého nejlepšího vědomí, svědomí vás o to chci požádat, pojďme k těm volbám, které budou ten, tuším, že je to třetí víkend září, jo? Tuším 23. 24. 25. Jo, je to pátek, sobota teďka v září. Takže tam
to bude v úzovkách referendum o vládě Petra Fialy. Pojďme věnovat veškerou energii tomu, abychom přesvědčovali své známé příbuzné. Když se podívat na můj Facebook, víte, že já jezdím mezi občany. Teď jsem byl na Tomáchově jezeře v tom kempu mezi občany. Předtím jsem byl na pivních slavnostech s Fiany, bylo tam tisíce lidí. Kontaktní kampaň děláme, budeme ji dělat i teďka v září. Jsou připravené ty staročeské poutě, nebo jmenuje se to tradiční pout SPD, které bude ve všech krajských městech. Tam, kde budu moci účastnit, ono některé termíny kolidují s mimořádnými schůzemi sněmovny. Takže budeme se potkávat, jako potkáváme se s občany, ale prosím, neudělejme tu chybu, aby jsme posadili zpátky do sedla vládu Petra Fialy tím, že si naběhneme tím, že prostě na akci, kde já se budu účastnit, že oni si to předem můžou naplánovat. Já když jedu na tyhle ty pivní slavnosti, já mám v plánu i další akce v září ještě, jo? Ale já to neřeknu předem. Jasně. Právě, aby tam nebyli ty provokatéři. Protože já vím, že už by tam byli nachystaný i s novinářema a někdo tam na mě se bude snažit něco hodit, budou to fotit, že na Okamuru taky hodili, na Babiše taky a vlastně my jsme, já nevím, Bůh ví co. Extremisti. Prostě hned budou lži a podobně. Takže my to děláme chytře. Právě proto, aby se na nás ta politická konkurence, která používá tyhle ty podpásové a extremistické metody, no. Jako jo, používá proti politické konkurenci, což je ta pětikoalice, ty jejich zástupci takhle se chovají, jako jo, i ty s nima spřežení novináři, tak my jim nechceme nabít, protože my potřebujeme uspět v těch volbách, aby jsme dali vysvědčení té Fialově vládě. A se týče toho, aby se volilo SPD, víte, voliči demokraticky rozhodli v loni v říjnu ve volbách, že jsme tam pouze dvě opoziční strany. Není ve sněmovně jiná opoziční strana. Je tam pouze hnutí ANO a SPD. ANO je probruselská strana, jak víme, a SPD je vlastenecká strana. Pročeská. Ano. To znamená, to, když říkáme, aby se netříštili hlasy, aby jsme se sjednotili, a vidíte, že jsem k tomu udělal konkrétní kroky, vy jste naše kandidátní listiny, kde na mnoha kandidátních listinách je SPD s Trikolorou, se Svobodnými a dalšími, tak my k tomu děláme konkrétní kroky. A znova říkám, kdo se chtěl přidat, se přidal, kdo se nechce přidat, tak dokonce kandidují proti nám. I ty subjekty, které jsem koukal, že jsou na té demonstraci, kandidují proti SPD dokonce jejich kandidáti. Tak to je podle mě úplně fatální čištění sil, přestože mohli spolupracovat. A nabídka byla vůči všem od nás. A taky tu nabídku reflektovalo, jak vidíte, řada těch subjektů. To znamená, teď se myslím už jako podrobně vysvětlil, proč já se té demonstrace nezúčastním, přestože bych se rád té demonstrace jinak zúčastnil. Ale myslím, že ty důvody jsou úplně jasné. Znova platí, nevím, jak se po těch vyjádřeních pana organizátora rozhodnou oba poslanci SPD, kteří jsou tam teďka přihlášení, protože samozřejmě vystoupit na akci, kde ten člověk bezdůvodně špiní SPD už takhle přestihu, to si myslím, ale že o SPD ten organizátor, tak to si myslím, že je úplně zbytečný, protože já chci spojovat, já chci stmelovat, já chci táhnout za jeden pro vás. Udělali jsme ty konkrétní kroky, už bych se opakoval po třetí. Uvidíte na těch kandidátních listinách, že to je přesně tak, jak říkám, ale prostě s tím, kdo se spojovat nechce, že jo, jako jo, tak to přeci nemůžete ho prostě tahat rukama, nohama, aby se spojoval, když prostě nechce, že to nemá cenu. Poslední otázka k tomuto tématu, než půjdeme dál. Mě tam zarazila v tom videu jedna věc, protože já jsem ho neviděl a jenom se znovu opakuju na upozornění našich posluchačů v předešlém pořadu. Jsem poprosil Martina, aby to našel a přehrál. Tak mě překvapila jedna věc, že pan Vrábel zřejmě z politické neskušenosti, protože on v politice nikdy nebyl, já ho vůbec neznám a to se v politice pohybuji od 68. roku a poměrně dost intenzivně, tak a neznal jsem ho taky, tak on tam řekl, že nutí SPD voliče, aby volili SPD. On popírá principy svobodné soutěže politických stran. Přece každá strana apeluje před volbama v kampani na voliče, aby volili právě tu jeho stranu. Tak buď teda pan Vrábel je naprostý politický ignorant, když toto nezná, anebo tam je něco zaměřeného proti SPD. Já si to jinak neumím vysvětlit, ale znovu opakuji. Protože je nutné tuto vládu co nejdříve odstranit, takže jsem podpořil tuto demonstraci.
Ale tohleto se mi zdá jako opravdu politické ignoranství, když předseda strany apeluje na voliče, aby volili právě jeho. Co pak to nedělá Andrej Babiš? Co pak to nedělá Fiala? Musíme dělat všichni, že jo? Vy to by jinak volili třeba Fialu. No přesně tak. No, ne, tak já, jako ty si dal tady dvě možnosti. Znovu říkám, pána neznám, no jsem přišel poprvý snad dneska, jako tady od vás. Ale já si opravdu tu první možnost, co si říkal, tu si netroufám hodnotit, protože já prostě vždycky vidím lidi pozitivně a chci se vždycky domluvit. Ale to spíš bych typoval tu možnost, že je proti SPD, protože takhle říká to SPD, znovu to zopaku, mám to tady poznamenaný, že kdyby SPD stal vládu, že by to nebylo čisté, no tak to je přímo výrok, který je nejenom lež, ale je to pomluva a prostě je to přímo proti SPD. Ten pán nemá rád SPD, je to jasný, nezná SPD, SPD mu leží v žaludku evidentně a to není demonstrace, která by podpořila opozici, která by podpořila SPD, která by podpořila naše snažení. To je naopak, jak jsem to tak slyšel, tak je to, protože ten pán je organizátor demonstrace, tak to je demonstrace proti SPD evidentně. Jo? Jako, takže je to evidentně proti SPD, když tohle to veřejně říká ve videu. Vy jste mi to video přehrávali před chvílí, sám jsem to viděl, sám jsem pána slyšel. Takže vlastně de facto z toho vyplývá, že pán vyzývá k tomu, aby se nevolilo, vlastně, aby jsme se nekoncentrovali na volbu SPD. Prakticky ano. Ano, to tak z toho vyplývá, takže to je vlastně, to jsou vyjádření, která přímo posilují Fialovou vládu a to my nechceme, protože na 3/4 roku volby parlamentní, sněmovní volby jsou za 3/4 roku. To znamená, tam není jiné opozice než SPD a hnutí ano. Je tam jediná vlastenecká strana. To znamená samozřejmě, že je potřeba volit pouze ty parlamentní strany, to já si myslím, protože jinak nevyvinete tlak na tu Fialovou vládu přeci, že jo? Jo, já znám atmosféru ve sněmovně. Fialově vládě, Petrovi Fialovi, premiérovi úplně ukradený strany, které nejsou ve sněmovně. Teď já je znám všechny, jako ty zástupce těch vládních stran. Je zajímají jenom ty oponenti, co jsou ve sněmovně. Jako my jim šlapeme na paty tam, jako my jim to tam... My to znepříjemňujeme, my tam na ně veřejně tlačíme. Proto, děkuji ještě za tu poznámku, proto to není žádné, já prosím právě voliče a snažím se jim to vysvětlit, že nemá smysl volit neparlamentní strany, protože tím nevyvineme ten tlak na tu Fialovou vládu, protože ten tlak lze vyvinout pouze ve sněmovně. Jako jo, takže to je celé, co říkám, ale jinak samozřejmě je to svobodná volba každého a nikomu přeci jako nebudeme přikázat, ani to nelze přikázat někomu, aby někoho volil, je to tajná volba. A nutit někoho, no. To je normální politická soutěž politických stran. No jasně, takže mě opravdu připadá to, že tento pan organizátor, ten pan Vrábel, prostě on nemá rád SPD proti SPD a já sebe říkám, že jako to se mi prostě nelíbí, protože... Já jsem ho vůbec neznal, teprve, když mi upozorňovali naši posluchači, tak začal jsem po něm schránit a on mi potom psal maila, takže jsme si mailovali. Jdeme na další otázku. No, takhle lhát a pomluvat SPD, je, ještě před tou akcí, když tam mají vystoupit dva naši poslanci, no tak jako my jsme se tím pádem SPD se účastní, že jo, mělo se v plánu účastnit, tak jo, a ale to přeci není ani slušný. No, není. První, každopádně to je netaktické. No, a politický i politický ignoranství. No. Další věc. Já jsem byl se Soňou, jsme byli minulou sobotu na 4. setkání vlasteneckém na zámečku Příčovech. A když se to plánovalo, tak mi říkali organizátoři, že to považují, že to bude nepolitické, že to bude z různých stran a různých názorů, s čímž já naprosto souhlasil. My jsme tam přijeli a hned v tom prvním panelu, tam u mého, a já jsem to věděl, že jsem dostal program, tam vystupovala předsedkyně Trikolory, paní Majerová Zahradníková, nebo Zahradníková Majerová, já teďka nevím. A mě to zarazilo, protože jestliže to mělo být nepolitické, tak proč tam byla předsedkyně politické strany? A je mi jedno, z jaká strany. Proto se ptám, byl jsi taky pozván do Příčov? Já jsem pozván nebyl. Jako, a tak teď nevím, co k tomu mám jí říct, protože já jsem prostě pozván nebyl. No a teď nevím, jestli mám správnou informaci, ty jsi tam byl, ale
Já myslím, že jako vystupující v panelu nebyl ani jeden poslanec, že by byl předem jako vystupující v panelu pozván ani jeden zástupce ani, SPD. Nebyl. No. Byli tam teda zástupci, poslanci tam byli, já jsem se tam bavil s Jardou Foldinou, Jardou Baštou. Ale byli jako tam mezi lidma. Ne, byli mezi lidma. Jediný, kdo tam vystupoval na pódiu, byl Jirka Kobza. A to jenom proto, že tam pořadatelé dali jako vsuvku, a ono to bylo asi 40 minut, kandidáta na prezidenta Josefa Skálu, který si tam pozval, on sám osobně si tam pozval, samozřejmě se svolením pořadatelů, Jiřího Kobzu, protože tvrdil, že SPD by byla jedna z mála stran, se kterými by, kdyby byl zvolen prezidentem, rád spolupracoval. Takže Jiří Kobza by nebýt Pepíka Skály, no tak by taky nevystupoval. Ale paní Majerová Zahradníková tam byla. No jasně, ale tak... Já jsem se tomu divil, proč tak... některý předseda tam může být a proč jiný ne? Tak na jednu stranu já jsem nad věcí, jako jo, protože já jsem chtěl naopak jako za sebe bych chtěl poděkovat tomu organizátorovi, ty Příčov, je to nějaká paní, že jo? Paní Alice Tomková. No, já jsem chtěl poděkovat, mimochodem, když to vezmu kolem a kolem, tak já děkuju i všem jakýmukoliv organizátorovi nějaké demonstrace pro občany i třeba setkání v Příčovech, že důležité je, jestli mají prostě jako ty a priori si vážím toho, že mají vlastenecké názory a že něco dělají ty lidi stejně, jako se to snažíme my v SPD dělat pro nějaké šíření alternativních nebo protože chcete-li vlasteneckých názorů. Jo, takže já se zase snažím nad věcí, abych to zase doplnil, to, co jsem říkal předtím, jo, takže zase chci poděkovat všem, je fajn, že tam lidi přišli, že tam probíhají diskuze, já chápu, že ne všichni můžou mít rádi SPD a že nás prostě nepozvou, nebo že nás dokonce někteří pomluví, a nebo že nás třeba nemají rádi, protože jsme prostě úspěšní, jako jo, a třeba oni chtějí být taky úspěšní, mnozí z nich, a může tam být i nějaká závist krytá, nebo může, já to všechno znám, tyhle ty lidský pocity, jsem přeci jenom ve veřejném prostoru přes 20 let i v médiích, takže jsem toho viděl už hodně. Takže já jsem nad věcí, SPD dopředu, SPD je prostě velká strana, je nás 9700 v SPD, jsme na třetím místě v preferencích, takže my opravdu přesně jdeme podle programu, držíme se programu a budeme rádi za každého člověka, který se k nám přidá, za každého člověka, který podpoří SPD, chtěl jsem všem moc poděkovat. A třeba k tomu někdo dojde dřív, třeba k tomu někdo dojde pozdějiš. Takže já v žádném případě, abych to tedy uzavřel ze své strany, nechci nikoho kritizovat, prostě někdo má rád SPD, někdo ne, ale znovu a znovu budu se snažit apelovat a prosit všechny vlastenecké a konzervativně smýšlející občany o podporu v SPD, protože jsme jediní ve sněmovně, tak potřebujeme ty hlasy, potřebujeme dávat ten signál té Fialově vládě, že prostě občané konzervativně a vlastenecky smýšlící občané žijí hodně a to je ten tlak, který je potřeba vyvinout, protože já vám k tomu řeknu ještě jednu věc. Vládě Petra Fialy jsou demonstrace úplně ukradený. Ano. Já vám to řeknu, musím vás mnohé možná zklamat. Věřte mi, že já tam s nima sedím několik let. Já je znám. Vedle Petra Fialy jsem seděl 4 roky jako jediný poslanec jiné strany. Jsem asi nejdéle v životě seděl vedle Petra Fialy. No určitě, určitě. Protože to bylo náhoda, když jsem byl minulé volební do místo předsedou sněmovny a on taky, tak nás přiřadili vedle sebe. Yeah. To znamená, 4 roky jsem vedle něj seděl, 4 roky jsme si prohodili nějaký slova, občas jsme si o něčem promluvili, protože tam sedíte ty hodiny. Já jsem ho poznal jako jeden z mála blízko. Jo? A to je člověk, který nemá žádnou empatii k lidem. Hmm. To je člověk, který v podstatě nemá žádné sociální cítění. Lidově řečeno studený příčumák. No, mluvím o něčem jiným. Mluvím o tom, že prostě jeho život, jeho uvažování je úplně mimo realitu normálního člověka. Že on má tu hlavu jako elita. Jako bohatá elita. Který je zvyklý na příjem 100 000 a více měsíčně v podstatě a tak dále jako dlouhodobě. To znamená, proč o tom hovořím? Že jemu jsou demonstrace úplně ukradený. To vám můžu říct na rovinu. Jediný, co zajímá premiéra Fialu, Rakušana, Jurečku, Pekarovou, Bartoše, jo, to jsou předsedové těch pětikoaličních stran, jediný, co je zajímá, je výsledek voleb.
Prosím vás, věřte mi to, protože proto já nabádám k tomu, abychom se koncentrovali na ten výsledek voleb za měsíc. Stejně, já se o to snažím dnes a denně přesvědčovat, ostatně proto jsem i tady, dnes a denně přesvědčovat prostě občany, vysvětlovat jim náš program, vysvětlovat tu potřebu toho zatáhnout za jeden pro vás a té podpory SPD jako jediné vlastenecké strany ve sněmovně. Vysvětluju to, aby jsme neudělali tu chybu jako minulý rok v říjnu, že se rozstříštily síly. Milion hlasů občanů propadlo. Kdyby ty hlasy nepropadly a dostali je SPD, tak dneska vůbec vláda Petra Fialy neexistuje. Že jako, a vůbec by tady nebyly takovýhle sociální a ekonomické problémy. To znamená, proto já k tomu vyzývám, a ten, kdo vyzývá k opaku, jako tady pan Vrábel jsme slyšeli na tom videu, že naopak tyto moje názory říká, že vydíráme voliče a naopak říká, že my tříštíme síly, přitom já to tady... Nutíte voliče, aby vás volili. No, to vůbec nechápu, jak nutí naše kandidátka z Trikoloru se Svobodnýma a dalšíma, já to nechápu. Tak to je přesně tyto názory podporují vládu Petra Fialy. Říkám to s klidným hlasem, bohužel je to tak a musíme u těch voleb to dát najevo té vládě. Je to opravdu, ty volby jsou klíčové. Volby jsou to komunální senátní volby, to je úplně nejklíčovější. Musíme přijít k těm volbám. Tak, a nikoho nenutím. Jen to konstatuju, že je to potřeba. Je to potřeba, mi to já tady říkal opakovaně pořád. A mimochodem, chtěl jsem poprosit posluchače, protože po 9:00 budou dotazy živé. Ano, že jo, od 4 na 10. Prosím vás, rád bych věděl i vaše názory na to, co tady říkáme, protože je to pro mě důležitý ta zpětná vazba od vás. Děkuju. Tak máme už tady hodně dotazů teda. Děkuju. Budeme to asi muset přetáhnout, aby jsme co nejvíc odpověděli. Jasně. A budu muset být odpovědi krátké. Jasně. Já bych poslední poznámku k tomu, že Svobodné rádio se snaží o spojování alternativy. Je to tak. Proto jsem podpořil, nebo Svobodné rádio podpořil i tu demonstraci toho 3.9. na to Václavském náměstí, protože je nutné, aby ta vláda, sice na ty demonstrace kašle, to máš pravdu, ale aspoň vidí, že ty nemají rádi. A proto jsme byli i v Příčovech, i když nás paní organizátorka jako Svobodné rádio taky asi nemá ráda, protože mě dvakrát odmítla vystupovat u mě v rádiu, na Svobodném rádiu, ale přitom na Svobodném vysílači vystupuje. A přesto jsme tam jeli, protože to považujeme za dobrou věc. A úplně s tebou souhlasím, proto v těch Příčovech taky byli mezi občany, protože na pódium nás oficiálně jako panelisty jsme pozváni, nebyli nikdo z SPD, tak proto se tam pohyboval mezi občany poslanec SPD Jiří Kobza, proto tam byl Jaroslav Bašta, Ivana Davida se, myslím, že tam byl Jaroslav Foldyna. Takže řada poslanců SPD tam byla, protože to považujeme za správnou věc a je to správný dělat taková setkání. Já jsem za ně rád, já taková setkání určitě podporuju. Proto také na té demonstraci toho třetího, nevím, teďka před chvílí jsem měl nepřijetý hovor od Jiřího Kobzy, tak teď nevím, jestli se to taky dozvěděl, co tam říkal ten organizátor SPD, ale prostě jsou tam potvrzeni dva poslanci SPD, jako Kobza a Blaško, jako vystoupení, takže ano, my přeci spolujeme, my se snažíme účastnit se, ale děláme to promyšleně, právě proto, jak jsem říkal, třeba kvůli těm provokacím, jako který tam, to vůbec ty účastníci s tím nemají společného. To dělají ti lidi spojení s pěti koalicí. Jako jo, jako teď už známe naše dřívější demonstrace, kde tam taky přišli už tam byly různý provokace od různých lidí. Ano. To znamená... Hajlování, dokonce placení provokatéři z ciziny tam byli. No. A já teďka nevím, kdo a jak byl to, ale v každém případě tam byli narušitelé. Ale takže my samozřejmě se chceme takticky vyhnout těm titulním článkům, kdy s těmi domluvenými novináři už budou hnedka titulky dehonestace SPD, přitom já za to vůbec nebudu moc, ani nevím, co se kde děje pod tím pódiem, ani vůbec. Ale to oni už zařídějí, protože oni potřebují tu přesmíčku Okamura versus Probat. Ano. Jo, jinak by to nečetli. Jak tam Okamura není, tak my se sice účastníme třeba, někteří naši lidi se tam účastní, nebo jsou třeba někde tam. Ale už to není mediálně tak zajímavý, že jo, aby pošpinili SPD. Jo? Takže tomu se teďka těsně před volbama, že vím, co se chystá, vím, co ta pětikoalice, jak jsou hrozně nervózní, jako, protože oni ví, že ty komunální volby nemusí dopadnout dobře, jestli občané přijdou k volbám opravdu a k těm senátním volbám. Takže je tam velká nervozita, udělají všechno pro to, aby pošpinili SPD.
A mně se upřímně něco nelíbí a víte, že tak já nejsem žádný zastánce Andreje Babiše ani Hnutí ANO, to je konkurenční strana. Ale tady musím říct jednu věc, jo, ani se mě na to zeptal. Prostě mně se nelíbí, když má někdo nahlášený a oficiálně ohlášený meeting a pak tam přijdou lidi z konkurenčních stran, jako jo, a narušují ten meeting, že není ani slyšet to, co říká ten člověk těm svým vlastním příznivcům. Já jsem o tom hovořil taky. To už... prostě není demokracie. Ne, jako jo, ne. Tohle není demokracie, to se na mě, to, ať se na mě nezlobí, ale připomíná mi to, říkám, připomíná mi to skutečně nárůst fašismu, nástup fašismu v 30. Já nebudu nikom říkat, že je fašista, nacista, jako to udělal Andrej Babiš, to bych nikdy neřekl o občanech, neřeknu to nikdy. Ale to, že se takovýma, řekl bych, bojůvkama v úzovkách, mi to trošku připomíná, že se narušují oficiálně demokraticky nahlášené mítingy občanů, jako jde o politických stran, místo aby si ty lidi udělali svůj vlastní meeting, kde se teda vyjádří vůči občanům, kdy to mají přeci, kdokoliv si ho může sám nahlásit a mluvit si tam, tak to musím říct, že teda mi to demokraticky nepřipadá. Jako, no, že sám s tím mám zkušenosti z našich meetingů, kde 5 lidí přišlo nám tam prostě třeba pískat a tohleto. My jsme tam měli třeba stovky lidí někde, nebo tisíce dokonce. A to prostě není přeci jako demokracie. Vždyť si může kdokoliv nahlásit svůj meeting a tam si mluvit k lidem. Ještě štěstí, že ti narušitelé nejsou jednotně oblečení do hnědých košil. No, nebo... jako to bylo v Německu. Jdeme dál. Veřejné mínění a i Hnutí ANO, které není až takovou opozicí, já tvrdím, že není pravověrnou opozicí, to je jediné no, to SPD, není, no. To není, no. Tak i to už se rozčililo. Bylo jmenování pana Mlejnka do funkce šéfa špionů českých, a to i přesto, že se prokázalo, a pan Rakušan to přiznal, jeho styky s tím mafiánem nejvyššího kalibru, Rédlem, který to má tak dobře zařízený, že dostal papíry na hlavu, aby byl beztrestný. Přičemž šéf České pošty, naprosto nezávadná funkce, na rozdíl od přece šéfa špionů, se setkal s panem Rédlem taky a okamžitě od Rakušana dostal vyhazov. Šéf České pošty. Ale pan Mlejnek má důvěru pana ministra vnitra Rakušana a pan premiér tomu to je jedno, jako obvykle. Co na tohle to říkáš, Tomio? Tak já myslím, že tohle je hnutí ANO, pardon, hnutí STAN, je to neustále dokola. Já myslím, že už to všichni vidíme. Přeci už je jasné i z těch výpovědí, které jsou z těch policejní výpovědí, z těch výpovědí svědků různých, tak je přeci úplně jasné, že hnutí STAN, když vznikalo kolem toho roku 2009, tak mimochodem připomenu, že bývalý ministr kultury za STAN Jiří Besser, možná na něj ještě pamatujete, byl to ministr v Nečasově a v Kalouskově vládě, tak Jiří Besser řekl v rozhovoru pro Seznam, že od samého počátku, to znamená už od toho roku 2010, od samého počátku, co on byl tím ministrem, tak veškeré zákulisí, veškeré dění hnutí STAN řídil Michal Redl. Blízký spolupracovník mafiána a zločince Radovana Krejčíře, a že STAN založil tenkrát europoslanec, nebo tehdejší poslanec, nebo poslanec a dva poslanci, současní je to Petr Gazdík a europoslanec Stanislav Polčák. Tenkrát poslanec. Tak tito dva založili STAN. A od samého počátku, oba dva jsou ze Zlínského kraje, tak od samého počátku to s nimi zakládal v podstatě a ovládal ten STAN ze zadu vlastně tenhle ten Michal Redl, který je blízkým spolupracovníkem mafiána Radovana Krejčíře. Přesně to řekl Jiří Besser, bývalý exministr STAN, který s tím měl právě problémy, když se mu to nelíbilo. A takže to je vlastně už od počátku hnutí STAN, a teď už je to z těch výpovědí jasný, z těch policií zveřejněných záznamů, které jsou normálně... A to ještě spoustu nevíme. Jasně, to ještě přijde teďka. Jo, ještě přijdou další, to je jasný. Ale to jako říkám na rovinu, že to tak bude. To znamená, tak od počátku je to vlastně, už je to takový mafiánský projekt s jediným cílem podojit státní rozpočet o veřejné zakázky.
Proto právě Stanislavu Polčákovi připadalo normální, že si řekl 8 milionovou provizi za prosazení zákona, z veřejných peněz si řekl 8 milionů. Já když jsem žádal premiéra Fialu a ministra vnitra Rakušana, předsedu STANu, ať předloží sněmovně veškeré seznam veškerých zakázek Stanislava Polčáka, týho advokátní kanceláře, kdy inkasovali z veřejných peněz, jako abych máme přehled, kolik provizí a kolik dalších milionů, možná desítky milionů vyinkasovali z veřejných peněz za další lobbying, tak nám to vůbec nikdo nechce předložit. Hmm. Jako média se potom neptají vůbec, protože kryjou tuhletu vládu. Ano. To znamená, toto je ten stav. No a samozřejmě, abych se dostal k odpovědi na tvoji otázku, no toho Mlynka, toho nového šéfa České tajné služby, té rozvědky, kterého minulý měsíc dosadil Vít Rakušan, to přeci není příkaz Rakušana. To snad přeci víme. Rakušan je přeci jen dosazenou loutkou Polčáka, Gazdíka a Redla, že aby dělal předsedu STANu. Že jo. A takže tomu samozřejmě Rakušanovi to řekli, že toto má být ten šéf rozvědky. To, že mu ho doporučil Bartošek, jako místo předseda sněmovny za KDU ČSL, no to už je jenom třešnička na dortu. Že do těch mafiózních, do toho organizuje... Zapletená i KDU. Že je to zapletená i KDU ČSL, kromě TOP 09, kdy přeci svědci vypověděli už, že od počátku je u styku s tím Michalem Redlem a co týče kontaktů a toho organizovaného zločinu na pražském magistrátu, Jiří Pospíšil. Ano. Jo, europoslanec TOP 09, bývalý exministr spravedlnosti a předseda pražské TOP 09 Jiří Pospíšil. Že jo? A nic s nikým to nehne. Pekarová ho měla dávno vyzvat ke složení mandátu, ale Pospíšili na druhém místě kandidátky spolu teďka do těch voleb, co jsou v září. Jako na pražský magistrát. To je neuvěřitelný. A média to všechno kryjou. Jako jo, jako to přeci, kdyby to udělal kdokoliv za SPD, než kvůli za hnutí ANO třeba, to si já nejsem žádný obhájce hnutí ANO, ale dávám příklad těch dvou opozičních stran, tak je plný Václavák. Kde je teďka milion filek? Přesně. No nedostali peníze, že to mají dělat, že jo, zřejmě. Jako jo, no protože jim přeci nešlo to, že jako o milion filek pro demokracii. Jako, jim šlo o miliony do kapsy. No, potažmo bych řekl, že jim šlo o to, jako aby dostali k moci tuhletu pětikoalici propojenou s organizovaným zločinem. Tak, a další otázka. Ne, takže jako tady jediným řešením je odstoupení Víta Rakušana, jediným řešením je odchod STANu z vlády a jediným řešením je demise. Proto jenom, abych ještě doodpověděl, a omlouvám se těma pár větama, my jsme navrhovali hnutí ANO, vyvolání o nedůvěře, hlasování o nedůvěře vládě už asi před dvěma měsícema, nebo před třeba měsícema. Hnutí ANO se k nám nechtělo přidat. Teď jsem rád, že teda už se chtějí přidat teda k SPD, už taky řekli, že by to hlasování vyvolali, protože k tomu je potřeba 50 podpisů poslanců k tomu hlasování. Nás je v SPD 20, takže bez hnutí ANO to nemůžeme vyvolat. A dali si podmínku, že musí odvolat Rakušana. No tak samozřejmě, proto my jsme už horovali dávno, ale nás je 20. Samozřejmě pro vyslovení nedůvěry vládě je potřeba 101 všech poslanců, ano. Nikoli přítomných. To znamená, jim stačí v podstatě nepřijít do sálu té vládní koalici a neprojde to. Ale je to nějaký gesto, je to nějaký vyvinutý tlaku, takže my jsme rozhodně pro to hlasování absolvovat. Oni si to udržejí sice, ale já si myslím, že nabíledně to absolvovat ještě před komunálníma senátníma volbama. Přesně tak, proto jsem se na to ptal, protože je to, jak rád používá to slovo premiér náš, vyslání signálu. No. O tom, že to něco je špatného. Jinak to mi další otázka. On vysílá pořád signály, ale žádný nepřijímá. Žádný třeba nepřijímá. O tom, že je takhle draho a že lidi jsou zoufalí. No. Co říkáš na to, že tady vyšla od nějaký agentury seznam z evropských nebo světových politiků oblíbenosti a bylo jich tam v tom seznamu 22 a jako nejhorší, nejméně oblíbený byl náš premiér Fiala. Já když jsem to čet, tak jsem se musel smát. Protože ty sám si říkal ve svém videu, a já jsem to i četl, že ta nespokojenost s vládou podle IVVM, jestli se nepletu, CVVM, tak dělá 72%. Je to tak. To znamená, pardon, to je moje otázka, to znamená, že někteří lidé, kteří volili pětikolku,
původně, teď změnili názor a vládu odsuzují. Je to tak, protože když si přepočítáte jejich volební hlasy v říjnových volbách, tak tu pětikoalici volilo pouze přibližně 43% voličů. Protože milion hlasů propadl. Ano. Jo, a u těch milionů hlasů, které propadly, což je velká škoda, a doufám právě, že to nebudeme už tu chybu opakovat, tak je předpoklad, že by rozhodně nevolili pětikoalici. Že jo? To vyplývá z té struktury, propadly hlasy ČSSD, KSČM, Trikolory, a nevím, ano, ano. Tak dále. To znamená přísahy a tak dále. To znamená, že skutečně platí, že původně volilo tu vládu, tu pětikoalici, cca 43% voličů. A dneska ta důvěra vlády už je nějaké 28%. To znamená, markantně, a každé procento pro vaši informaci je 50 000 hlasů při 60% volební účasti, ano, ano, při volbách do sněmovny. To znamená, jednoduchým propočtem z toho vyplývá, že za 3/4 roku ta vláda mohla ztratit kolem 14-15% voličů, což je skutečně skoro 3/4 milionu voličů. Jo, ta nespokojenost vládou Petra Fialy je obrovská. Právě proto, a tady bych chtěl znova, já se tomu absolutně nedivím, protože my máme nejdražší ceny elektřiny v Evropě. Máme nejdražší DPH na potraviny, máme dokonce v přepočtu na paritu kupní síly, máme nejdražší potraviny dokonce ve střední Evropě. Tu vládu to vůbec nezajímá, jako Fialu to nezajímá. Jako on dává nesmyslný fotky ze svý dovolený, jak je s manželkou na lodi na moři. Jo. Prostě já vůbec nechápu, co to předvádí, místo aby řešil problémy. Takže ho to vůbec nezajímá, vůbec ho nezajímají životy českých občanů. Ostatně od července předsedá Česká republika Evropské unii a všichni jste viděli ty priority. Vláda Petra Fialy, ta pětikoalice, dala jako prioritu číslo jedna na první místo obnovu Ukrajiny a vstupu Ukrajiny do EU. Hmm. Takže ona tam nedá řešení třeba drahých energií. Ano. Ona dá na první místo Ukrajinu. A ještě včera jsem viděl nějaký status premiéra Petra Fialy. On se ještě chlubí tím, jak nás prý za to v zahraničí chválí. No to vůbec není český premiér, to je ukrajinský premiér. Ano, no to je jasný, jemu je Česká republika Ukrajina, protože on už se vidí na místě eurokomisaře místo Jourové, jako která je tam za hnutí ANO, že jo. Jo, mimochodem na tom vidíte taky realitu politiky ANO, že jo, protože tady je úplně proti zájmům České republiky. Úplně, ano. A přitom je to za hnutí ANO, že jo, ne členkou ANO, hnutí ANO je Věra Jourová eurokomisařka, tady je potřeba s tou uvědomit, to myslím, že je viditelnější porovnání SPD a hnutí. Ale jenom upozorní, Andrej Babiš řekl, že už dávno paní Jourová nereaguje na nějaké dotazy od ANO. Není to pravda, protože eurokomisařem jste jmenován na základě návrhu té národní vlády. Ale ona s tím ANO nespolupracuje. Ne, tak znova říkám, ona už je druhý volební období. A to znamená, Andrej Babiš i tam nemusel navrhovat po druhé, ale udělal to, takže tady Andrej Babiš neříká pravdu zase a já mu na to neskočím, protože Andrej Babiš potřebuje dotace pro Agrofert, proto on to hraje na obě dvě strany, to není žádný vlastenec samozřejmě, to myslím, že všichni vidíme. A Věru Jourovou vůbec nemusela jeho vláda v loňském roce navrhovat po druhé. Nemusela, přesně tak. A přesto to udělal. Jo, takže to není pravda, to bylo konce v loňském roce, to bylo ještě předtím. Vůbec to nemusel navrhovat jí po druhé, ale přesto jí navrhl po druhé. Jo, takže ať nám tady nevěší bulíky zase na nos, jako to na mě ze strany Andreje Babiše nepůsobí, protože já mám informace a vím, jak to funguje ve sněmovně a ve vládě. Teď ale zeptám se, to mě na velmi zásadní otázku. Někteří politologové tvrdí, že není vyloučeno, že ta vládní krize, která v podstatě teďka trvá permanentně díky hnutí STAN. Takže kdyby se to celo u Pirátů, tak ty normálně vyhodí, ty nepotřebují, ale kdyby vyhodili STAN, tak ta vláda je menšinová, jde do hajzlu. Pardon, do kopru. Tak dejme tomu, že nevylučují předčasné volby. A teď si řekněme, jak by to... Teď v tuto chvíli můžeme vyloučit. To ti říkám hned. Jo, můžeme vyloučit. Teď v tuto chvíli ano. Ano. Teď v tuto chvíli to vám odpovídám hned úplně. Protože já znám atmosféru ve sněmovně. Ano. Teď, kdybyste se mi zeptali, jestli někdo z pětikoalice uvažuje o předčasných volbách, není ani jeden. Teď vám to můžu říct na 200%. To je jasný, protože by se tam nemuseli dostat, takže si budou říct korito. Teď to, tak sám si odpovídáš správně, protože, ale totiž každý politik, co tam je, z těch zkušenějších, včetně mě,
tak víme, co to, jaká je délka volební období. A není to o tom si konstatovat 4 roky. Víme to mentálně, co to je ta délka volební období a víme, kolik změn a kolik kotrmelců ještě může být a jak to může být nahoru dolů. To se oni moc dobře ví, že když to teď vydržej, že za 2 roky to může být jinak. Hmm. Oni nemají jediný důvod tu vládu položit, protože je příliš daleko do další voleb. To znamená, teď naopak, oni mají i sami tlaky ze sekretariátu, že teď si sedli na ty lukrativní kolítka všichni ty straničtí trafikanti a podobně. Tak, a to jsou všechno lidi z vedení těch stran. Takže teď to vůbec nepřipadá v úvahu. To vám říkám teď ani na vteřinu. Proto samozřejmě Petr Fiala chrání i ty ostatní koaliční partneři, včetně Pirátů, jak víme, tak kryjí ten organizovaný zločin hnutí STAN, a taky, do kterého namočná i TOP 09 a teď nově KDU ČSL taky. Mimochodem od té rodiny Redlu dostal sponzorinky ODS, přeci to ano, víte. Já jsem chtěl říct, že tam je namočený ODS. No. Takže vlastně a veškerý ten a jenom si dodejme, aby to nevypadalo, že tam nejsou namočení jediní Piráti. Teď veškerý ten organizovaný zločin se celý 4 roky děje pod primátorem Žibem z Pirátů, který tím pádem buď o tom věděl a mlčel, anebo je tak neschopnej, že mu tam kradou pod rukama, že? Že neví, co dělá na městech, že jo? No, že mu tam rozkrádali prostě desítky milionů nebo 100 miliony pod rukama. Takže tak jako tak Piráti selhali, že jo? To znamená tam skutečně to namočená kompletní pětikoalice. Dnes už kompletní vládní pětikoalice. To znamená, oni se vzájemně ruka ruku mě, jak se česky hezky říká, vzájemně už si ten organizovaný zločin kryjou, že jsou tam úplně všichni, už by se museli pomluvit všichni vzájemně. To je teďka drží při sobě, protože jsou v tom všichni namočení a pro občany je to samozřejmě absolutní katastrofa. Proto znova bych chtěl poprosit a zdůraznit, přijďme prosím k těm komunálním a senátním volbám v té druhé polovině září, teďka příští měsíc a pojďme dát ve volbách prosím hlasitě jasně najevo vládě Petra Fialy, aby jim ubyly zastupitelský mandáty, aby jim ubyly senátoři, aby nám přibyli a to způsobí ten chaos tam. To tam způsobí ten tlak. Takže jako jo. Já se zeptám jinak. Jo, a příští rok nejsou volby mimochodem. To znamená, tohle je poslední šance. To jsem vlastně chtěl dodat před chvílí. Jo, to je potřeba si uvědomit a potřeba zdůraznit, že příští rok nejsou žádné volby. To znamená, příští rok občan nemá možnost se vyjádřit. To znamená, teďka budou problémy v zimě třeba s těma energiema. To na jaře přijdou doplatky. A vlastně občan nemá možnost se vyjádřit příští rok ve volbách. Pozor, jak jsem vám říkal, demonstrace ty jsou jim v tuto chvíli jsou jim úplně šumafuk, já vím, že jsou šumafuk. Protože zase příští rok to budou mít ještě 2 roky do voleb, nebo 2,5 roku, to je pořád ta stejná písnička z její strany. To znamená, volby budou až po příští rok, jo, a to budou krajské volby a eurovolby. Jo. A senátní volby po 2 letech. Ano. No ty budou na podzim, budou. Jo. To znamená, já jsem vás právě chtěl říct, že tyto volby, co budou teďka v září, jsou klíčové pro ten impuls, pro ten signál. Jako jo. Jak říká pan premiér. No jasně. A ukázat, co si lidé myslí o Fialově vládě, protože potom skoro 2 roky ten prostor nebude. Proto říkám, že bychom se měli stmelit. Proto taky SPD, nejenom proto, proto jsme taky stmelujeme celou vlasteneckou konzervativní scénu. Proto spolu s námi na kandidátkách je nejenom SPD, ale Trikolora, někde jsou Svobodní s námi a další. Jo, udělali jsme potom, to myslím, že už ani to neexistuje. Existuje. Já nejsem jistý. Jo, jako jo. Ale prostě, takže my jsme proto udělali maximum, co jsme mohli, abychom spojili ty, co se spojit chtěli. Jo. A takový ty výzvy, že SPD se má přidat k nějaké straně, o které jsem nikdy nic neslyšel, která má třeba, nevím, kolik může mít členů. Ale vůbec... To je přeci zbytečný o tomhle tom hovořit, protože SPD má 9700 členů, máme už krajský zastupitele, máme europoslance, máme komunální zastupitele. Prostě je potřeba se, to je ta známá platforma, kterou znají občané v celé České republice. Takže naopak, my jsme otevřeli tu náruč, ať se přidají ten, kdo chce, ten, kdo je prostě rozumný, ať se přidá a přidat se ty lidi mohli přeci. No mě to taky zarazilo v tom videu, že vyzýval pan Hrábel, aby se SPD přidalo ke komu? Vždyť... Já jsem vůbec nepochopil, o kom mluví. No ke komu? K ním? Vždyť oni nejsou politická strana, nebo no, jsou nějaká no, politická, no. Ale kdo ji zná, kdo to ní, a vy, která, strana, která tam je třetí volební období, třetí nejsilnější strana podle posledního výzkumu. No nejenom podle posledního. No podle další dobou, no, no. Už to je. Tak ale dnes teďka se dostali hodně, 12,7%. No.
Tak, a děkuju moc za to, děkuju moc občanům. Tak já to taky naprosto nechápu, tohle ten postoj, ale zeptám se tě... Naopak je potřeba přidat se k nám a my jsme, tu náruč otevřeli, abychom společně posilovali. A to jim vadí. No, abychom společně posílili, že jo, jako dítě, to přece jasný. To mi poslední otázka zase úplně z jiného ranku. Na to zdražování. Při čovech mluvili energetičtí odborníci, opravdu ti, který bych rád viděl ve vládě jako odborníky. Mám na mysli Vladimíra Štěpána anebo Ivana Noveského. Oni tvrdili jednu věc, že žádná lipská burza, nic takového, jenom česká vláda je za vysokou cenou elektrické energie a kdykoliv ji může snížit. Proč to tedy nedělá? Tak já už jsem tohleto říkal před těma příčovama. Říkal jsem to už v několika svých vystoupeních i na svém Facebooku, kdy přeci jsme říkali, že česká vláda může regulovat cenu elektrické energie. Teď to udělala i slovenská vláda. Teď to normálně Evropská unie umožňuje. Dokonce slovenská vláda má v té její státní energetické firmě má menšinový podíl, chci upozornit. Ano, a my tady máme 72%. Ano, oni mají menšinový podíl, tuším asi 35%, pak to tam má Křetínský a další. To znamená opravdu, nejsou to žádný prostě Bčka, ty podnikatelé, co to tam to. A samozřejmě oni jim pohrozili speciální daní, že jo? A na základě toho oni si to spočítali a domluvili se na zastropování cen už na jaře letos až do roku 2024 na Slovensku. Takže to jde. Ale Fiala to nechce udělat, protože jde na ruku Rakousku a Německu. Jo, on se vidí jako eurokomisař už. Prostě to je, z mého pohledu je to normálně vlastizrádná politika. Jo, jako je můj Česká republika. Myslíš si, že ho někdo z Česka bude volit do Evropského komise? Jako, vlastně tam se nevolí, no, tam se jmenuje. Ten návrh vlády. No jo. To zná, proto říkáme nikým nevolená Evropská komise. Ano, komisař, ano, no, já jo. Si to není poslane, nejen do poslane, jo, ale jako, do komisaře. Jo, proto Evropské unii vládnou nikým nevolení vlastně. Přesně lidé, tak, jak se tam uklidil. Lidé vládnou. No, že vlastně paní Jourovou nikdo nikdy nezvolil. Nezvolil, no. Jo, jako jo, to znamená, to znamená, že Lénovou taky občané nezvolili předsedkyně Evropské komise. Junckera taky ne, takže to je jenom pro dokreslení, jak to funguje v Evropské unii. A to znamená, já jsem chtěl jenom říct, že to je výsledek zákulisních dohod, Bůh ví koho, nějakých firem, globalistů, nadnárodních firem, zřejmě všechno, kdo bude víc Evropskou unii. Bank. Ano, ano, a tak dále, jo, jako například to může být. Takže jsem chtěl jenom říct, že samozřejmě s tou energií je to plná pravda, ale Petr Fiala, ta vláda to nechce udělat, přestože by to udělat mohla, jo, protože prostě jdou na ruku Německu, je to úplně nuchý, protože Německo naší energie potřebuje a potřebuje ji taky Rakousko, jako, protože oni si pozavírali jaderní elektrárny a potřebují naši elektriku, protože my máme přebytek elektrické energie. Že jo? Takže my, proto SPD říká jasně, že my chceme, aby nejprve Česká republika naplnila tou u nás vyráběnou levnou elektřinou potřeby našich firm a našich občanů a až přebytky, aby se prodávaly na tu unijní lipskou burzu. To ale vláda Petra Fialy nechce. Jako, a neudělal to ani Andrej Babiš. Neudělal, přesně. Proč? Protože potřebuje dotace z Evropské unie pro Agrofert, takže ten také nejednal ve prospěch České republiky. Takže to je elektřina. Co týče plynu, tak opět, vláda Petra Fialy drží systém, který mimochodem držel i Andrej Babiš, že kupujeme plyn, ten ruský stejný plyn kupujeme přes německé překupníky třikrát až pětkrát dráž. My v SPD říkáme, po vzoru právě Německa, Rakouska, Maďarska a Slovenska nasmluvujeme plyn přímo s Ruskem. Ano, přímo s Ruskem nasmluvat plyn. Jo? A ne, že to nejde, protože je tam konflikt. Vždyť maďarský ministr zahraničí Petr Szijjártó, s kterým já jsem teďka jednal v Budapešti, že nedávno, protože Fidesz je naše partnerská strana, tak byl teď byl přeci v Moskvě. Ano, jako, a byl si tam pro další dodávky plynu. Jako to prostě Rusové nám rádi prodají plyn. Jako rádi nám prodají plyn, v tom problém není. Ale jak jsme teďka viděli, jak byl zastaven teďka ropovod, no tady to bylo kvůli sankcím ze strany Evropské unie, že Ukrajina vracela peníze, že jo? Jako, které jí Rusko ale zaplatilo. A nezastavila ten ropovod ruská, ale ukrajinská. Je to pravda, ano, zastavila ukrajinská strana, nikoliv ruská strana, a to nám způsobilo problémy. To znamená, Rusové bez problému prodávat budou, když stačí otevřít Nord Stream, když ten je hotovej.
A jo. Natlakovaný. No jasně, je hotovej natlakovaný. Mm. A jediný, kdo tady blokuje dodávky plynu, tak je přeci tady vláda Petra Fialy a Evropská unie. Mm. No takže ten, kdo je tady viníkem drahých energií, je vláda Petra Fialy a Evropská unie. Řekněme si to úplně na rovinu. Jako jo, jako, a je to opravdu katastrofa. Já kdybych byl za SPD ve vládě, já kdybych byl premiérem, čistě hypoteticky, tak okamžitě nasmlouvám plyn Moskvě. Stejně jako to má nasmlouvané Německo, Rakousko, Maďarsko a Slovensko. Proč vláda Petra Fialy nechce udělat to stejný protože jako Němci a Rakušení? Protože je papežtější než papež. Není, oni prostě lezou do zadku. No, prostě jako je papežtější než papež. No, já myslím, že lezou do zadku Evropské unie. No, prostě oni mají, to uvažování je úplně, úplně protičeský. Já nasmlouvám plyn napřímo, s elektrikou jsem vám to vysvětlil. Samozřejmě, když budeme mít levnější plyn a elektriku, tak jdou dolů i ceny potravin, logicky, hnojiv a všeho. No a máme to vyřešený, když to hodně zkrátím. No, ale samozřejmě vláda Petra Fialy to nechce udělat. A podívejte se, jaký máme horentní zálohy a horentní ceny energií, pečiva, všeho. No, tak. A bohužel, ještě jenom dvě věty, nebo tři. Co je důvodem, hlavní příčinou té inflace? No samozřejmě drahé energie. Ne. To je příčina číslo jedna. Takže dokud nevyřešíme energie, tak prostě nám neklesne na tu původní, na tu dřívější hodnotu ani ta inflace. To si řekněme na rovinu. Neklesnou radikálně ani ceny potravin. Takže to je potřeba si zdůraznit. Ta energie je alfa a omega. Proto o tom takhle hovořím a říkám, že je potřeba radikální řešení, který ale je, když se podívejte na Maďarsko, to má nasmluvaný pětkrát levnější plyn napřímo. Jo. No. Na 15 let? No, jako no jasně. Prostě. Tak máme po 9. hodině. Ano. My si dáme teď 4 hodinku přestávku, pustíme, jako první pustíme hymnu SPD, protože děkuju, jsme ji dlouho nehráli. A těším se na dotazy. A je tady už dost dotazů, takže ve 4 na 10 se hned dáme na určitě dotazy. Děkuju moc. Přestávka je minulostí. Já tady ještě jednou vítám předsedu hnutí SPD Tomia Okamuru. Hezký večer. Dobrý večer. No a hned jdeme na otázky, protože jich je hodně. Tak ať se toho stihne co nejvíc. Beru první otázku. SMS-kou, jen co se mi to tady objeví. Dobrý den, pane Kapale. Opět vám celou Svobodnému rádiu chci poděkovat za vaši práci. Jste skvělý Pešek ze Šumavy. Pane Pešku, děkuju. Snažíme se, takže... Ano, máte pravdu, tak je zdravím. Další. Zdravím vás, pane Kapale, děkuji vám za to, co pro nás děláte. Bohužel většina lidí je za těch 30 let zmasírovaná médií, takže podporují názor Spolu, že patříme na západ. To bude na tebe. Za vše, ale nejdřív filmu SMS-ku, telefon, ano. Protože ten bude k věci... Takže, beru telefon. Dobrý večer. Halo, dobrý večer, prosím vás, volám do Beta Studia. Ano. Prosím vás, jedna věc, tady padlo jméno Vrábel. Ano. Ohledně té demonstrace toho třetího, jakýsi pan Vrábel, je jednak šéfem Semantic Studia, to vám určitě něco říká, a jednak je to jeden z hlavních... lovců čarodějnic, tedy dezinformátorů. Jo? Nevím, co je to schoda jmén. Možná, že je to schoda jmén, ale bejt opatrný bývá v poslední době dobrý, jo? Ano, děkujeme. Děkujeme. Jo, jukněte se na to. Jo, díky. A jinak jsem motal okolo Babiše předtím, jo? Ladislav Vrábel. Ano. To je Semantic Vision. Tak to jsem nevěděl, děkuju. Jo, co to na to? Naschle. Takže... No děkuju, já tady slyším. Já jsem jméno pan Vrábel slyšel poprvé dneska. Tak já je, taky od vás, neznám, jo, takže já. Takže, co říkáš na to, že do nás, že většina lidí za těch 30 let podporují názor, že patříme na západ, že vše americké je super, takže když mluvíme o NVO, tak mě všichni chtějí zavřít do bláznice. Když jsem říkal, že za válkou na Ukrajině je USA, takže to je past, a že to je past na Putina a že dodáváním zbraní jenom zhoršíme a Fiala se svou vládou slouží cizím zájmům, tak to nechtějí slyšet. Jsem prý Putinova děvka, za všechno může prostě jen Putin. On je ten satan a USA jsou naši spasitelé. Přitom známého dcera je v USA a nemají se tam moc dobře, tak se chtěla vrátit do České republiky,
ale rozmyslela si to, protože v USA se říká, že v Evropě bude brzo třetí světová a jaderná válka. Tak nevím, kdo je ten satan. Zdraví vás, Dorka. Tak hezký večer, Dorko. Tak já bych reagoval hned na ten úvod. Podle mého názoru nepatříme na západ ani na východ. My patříme do střední Evropy. A naše zájmy jsou tady ve střední Evropě. Proto SPD chce, abychom posilovali spolupráci ve Vyšehradské čtyřce. To je přesně ta spolupráce, kterou chce vláda Petra Fialy rozbít a už ji úspěšně rozbíjí. Takže protože prostě ty zájmy, co my máme, ty evropské země, to je náš prostor, tady žijeme a jak víte, tak Západ se nás v historii, když přišlo na lámání chleba, tak nejenom, že se nás nezastal, ale ještě nás i zradil. To znamená, ve finále platí, že se musíme postarat sami o sebe a znova říkám, jak víte, tak SPD není ani pro americké, ani pro bruselské, ani pro ruské, ani pro čínské. My jsme prostě pro Českou republiku. A jednoznačně, a když jste tady narážela na ten konflikt, tak prostě SPD říká, že nechceme válku, my chceme mír. Je potřeba tlačit na ta mírová jednání, ano. Protože vidíte, co způsobuje ta válka. Ve finále ty sankce vůči Rusku způsobily obrovský propad životní úrovně v České republice a obrovské zisky Rusku. A to my nechceme. Jako my chceme, aby Česká republika, čeští občané měli co nejvyšší životní úroveň a bylo u nás bezpečno. Takže to říkám na rovinu, jak to je. Tak další SMSka, dobrý den, do mailu se vám poslala to video s panem Vrábelem s označením času, kde o panu Okamurovi mluví. My jsme to viděli. Představte si, že když někde řeknu, že volím Okamuru, tak někteří nechápou a ptají se asi schválně a nesmyslně, proč volím Japonce. Co na to říct, nic slušného mě úplně nenapadá. S pozdravem, Hanka Molitorisová z Prahy. No, jasně, jasně, děkuju moc. A... tady, to jsou rasisti. Ne, tak jo, podívejte se, ten člověk, na to je pěkné české přísloví. Kdo chce psa být, vždycky si hůl najde. To znamená, na druhou stranu, když někdo řekne o mě, že jsem Japonec, jakože jsem napůl Japonec a napůl Moravák po mamince, tak vidíte, že nemá žádný argument proti SPD typu, jako je ve vládní koalici teďka organizovaný zločin a korupce, jako i Andrej Babiš má, je oficiálně trestně stíhán, anebo v té kauze Stoka korupční jsou tam ve vazbě politici, ano, v Brně. To znamená, na SPD nic není, není nic negativního, kromě toho, že jsem tedy napůl Japonec. Není to ve skutečnosti dobrá zpráva. A navíc, Japonsko je mezi třemi nejvyspělejšími zeměmi na světě s nejvyšší životní úrovní. Upřímně, já bych si přál, aby jsme měli 80 tisíc korun měsíčně průměrný plat, aby Češi mohli cestovat z důchodu po celém světě, jako to dělají japonští turisté a japonští důchodci, a aby tady byly také tak vysoké důchody, tak čisto, a tak jsme měli vyspělou zemi, jako má právě Japonsko, které se stará o své občany. Mimochodem program japonské vládní LDP, to je strana, která je až na 4 roky po celou dobu u vlády od druhé světové války v Japonsku a dovedla Japonsko k prosperitě, tak je v podstatě program SPD. Takže... v podstatě to je na Japonsku špatného. Japonsko je jediná země, o které vím, že tam nebere muslimské přistěhovalce. Tak upřímně, v Japonsku se nelegální migranti neberou v podstatě vůbec. Ano. Tuším, bylo to někdy předloni, nebo předloni, jsem viděl někde v japonské televizi, nebo v loni to bylo, že právě tam měli statistiku a že do 130 milionového Japonska, znova zopakuji, 130 milionového Japonska, jedné z nejvyspělejších zemí světa s jednou z nejvyššími průměrnými platy na světě vůbec, tak vzali pět a uzíjeli azyl pěti lidem, jestli se na to správně pamatuju. Takže tam je, a kde není nabídka, není poptávka. Proto tam není poptávka po migraci do Japonska, přestože by z celé Asie rádi do Japonska se určitě mnozí přestěhovali, ale Japonsko nenabízí nic žádným nelegálním lidem nebo nepřizpůsobivým. Tam žádná nabídka není v tomto ohledu, protože proto tam také nejsou žádní nepřizpůsobiví a žádní nelegální migranti. Takže to je to, co já bych rád nastavil České republice. Máme tady telefonát, dobrý večer, stište si prosím rádi a můžeme hovořit. Dobrý večer, tady Ruda z Prahy. Díky za výborný pořad a já bych chtěl uvést na správnou míru toho Vrábela. Semantic Vision šéfuje František Vrábel a tu demonstraci pořádá Ladislav Vrábel. Ano, to vím. Když jsem se díval na stránky na prvním místě teď.cz, tak tam z toho vyplývá, že ty akce, které dělá pan Vrábel, souzní
s mezinárodním hnutím zažehněte svobodu světa. Jehož posláním je implementovat globální sjednocení a strategický odraz proti globalistické agendě a tak dále. Ještě jednou to zopakujte. Jmenuje se to webové stránky na prvním místě. Ano, ano, zažehněte, co špatně se svobodu světa. Ano. Anglicky to je Reignite World Freedom. Ano. Jejímž posláním je implementovat globální sjednocení a strategický odraz proti globalistické agendě a zajistit, že si udržíme naši individuální a kolektivní svobodu. Tento koncept, cituju z té stránky, byl inspirován kanadskými řidiči nákladních aut, kteří dojeli do jejich hlavního města a tak dále. A webová stránka tohle mezinárodního hnutí je... My tady nesmíme dělat reklamy, prosím vás, to nám zakazuje zákon mediální. Ne, to je informace. To není informace, to je označení stránek. No ale děkujeme za tohle, to, co jste tady řekl. Ale děkujeme, že jste to nám to řekl. No, zajímavá informace, no tak vidíte. No, ale tak to není nic jako věci. No a navíc si ještě myslím, že to Česká republika na prvním místě ukradl teda SPD. Ano. No je to naše heslo, no, dlouhodobě. Ano, no. Ano, to je pravda. Jo, to znamená, že je možný i tohle to zmínit, protože to tak bohužel je. A pokud se týká Příčov, tak já jsem měl možnost teda vidět pana Skálu s Jiřím Kobzou, kde tam Skála řekl, že ho nepozval, ale že Kobza byl pozván pořadateli. To je i na záznamu, na videu, který je k mání na internetu. Tolik jenom... Kobza byl pozván pořadateli, aby byl v Příčovech a dělal tam autogramiádu své knížky. Ano, ale nebyl, ale nebyl pozván na pódium. Takhle, poslechněte si videozáznam toho panelu, kde Skála sám říká, že ho nepozval. Jo, je to možný dohledat. No tak... Dobře, já jsem se mluvil s Pepíkem Skálou i s Jirkou Kousou, protože jsou to kamarádi a bylo mi řečeno něco jiného. No. No tak v každém případě na záznamu, zase... Na jo, tak si to poslechněte na záznamu, jasně, já mám jiný tak, upřímně, já jsem rád, znova říkám, my chceme sjednocovat, my chceme spojovat jako SPD, takže budeme rádi, když prostě budeme spolupracovat jako s každým a s každým, kdo samozřejmě to, že jo, jako k tomu přistoupí nějak slušně, takže to je jako samozřejmě dobrá zpráva pak, když je to tak, jak říkáte. Já jsme tam... byli velice rádi, že spolupracuje s Josef Skála, protože ze současných všech kandidátů je Josef Skála nejpřijatelnější. Není tam lepší člověk zatím. Tak, dobrý večer, na Facebooku působí paní slečna Nela Lisková, potom o ní něco řekneme, která má dost značný dosah, mnoho sdílení a lajků, a ve velké většině názory, které by se dali označit za vlastenecké a rozumné. Nicméně dost často se naváží do SPD. A teď poslouchej. Že prý pan Okamura a pan Radim Fiala berou dotace z Evropské unie, jste jí řízení a jen si na opozici hrajete. Dost často se naváží i do pana Foldiny. Co na to říkáte? Zdraví Veronika. Já jsem žádnou dotaci z Evropské unie nebral nikdy, nebo já vůbec nevím, o čem mluví? No, já? Jako a jo? Radim Fiala, že berete dotace, říká Nela Lisková. No já, co já vím, tak Radim svoji firmu před několika lety prodal, takže on není vlastníkem dokonce žádné firmy, co mám informace, takže nevím, jak může brát dotace. No a ty taky nic. A já žádné dotace z Evropské unie jsem nebral, jako, protože já jediné své podnikání, které jsem měl, tak to je v cestovním ruchu, kdy jsem dovážel asijské turisty, japonské a čínské turisty do České republiky. Tak my jsme si o dotaci z Evropské unie ani nežádali. Takže nevím, proč to říká paní. Víte, ono je to pořád... Mně totiž připadá, že jsou tady právě někteří lidi, co si... co jako... je tam nějaká závist nebo zášť prostě. Jo, a
Prostě je to taková třeba i ta žárlivost na ten úspěch toho SPD a za to jsem vám chtěl znova všem voličům a všem poděkovat za tu podporu. Já z toho strašně vážím, ale prostě místo, aby jsme táhli za jeden pro vás a spojovali se, tak jako je tady snaha prostě podkopávat nohy a tohleto a já myslím, že je to škoda, protože veškeré tyhle ty věci posilují potom vládu Petra Fialy a že by se měli opravdu táhnout za jeden pro vás a to, že někdo mě pomlouvá, já jsem na to zvyklý. Jo, jako, a dokud bude SPD úspěšný a dokud budeme parlamentní stranou a budeme mít ty preference, co máme, tak vždycky bude někdo, kdo nás bude pomlouvat. Jo, jako, a kdo nás bude špinit. Bohužel je to tak, takový je svět a já vím, že to tak je a nic si z toho nedělám a prostě jdu za programem a, no, a pracujeme naplno. Tak pár slov o paní Liskové. Paní Lisková se prohlásila před časem jako velvyslankyně Luhanské lidové republiky a měla si založit někde na Moravě, myslím, že v Ostravě nebo kde, odkud je, myslím, že v Ostravě si měla založit vyslanectví. Potom jsem se bavil s člověkem, který byl přímo v Luhanské republice a bavil se s těma představitelema a paní Lisková do Luhanské republiky ani nesmí, protože by tam byla okamžitě zatčena, protože to nebyla vůbec žádná pravda a byla kvůli tomu stíhaná i tady u nás v republice, vyšetřovaná. Takže paní Lisková si ráda vymýšlí. To je jenom tak o to. No a protože ona se několikrát pokoušela podobně jako paní Bobošíková kandidovat a neúspěšně, no tak samozřejmě čtí oheň a síru na stranu, protože ona se počítá za vlastenku, tak čtí oheň a síru na stranu vlasteneckou stranu, která je na rozdíl od ní úspěšná. To je jediné logické vysvětlení. A tyhle informace, co jsem říkal, mám podložené. Tak, jdeme dál. Dobrý večer všem, pane Okamuro, vám se úspěch neodpouští. Všichni musí vidět, že se SPD zase nás rve jako lví. Děkuji vám za to, že jste. Děkuji moc, Ludmila Hudcová. Tak vážná Ludmilo, děkuju moc za tu zprávu, moc si to vážím a přeju, ať se vám ve všem daří. Děkuju moc. Tak to mi, co říkáš na to, že já si neskutečně vážím za prvé lidi, kteří se podepíší celým jménem. Protože jsou to lidé stateční a nestydí se za své jméno. Já nemám rád lidi, kteří se schovávají za nějaký křestní jména, pseudonymy a nebo takové ty značky různé. A za druhé mám rád lidi, kteří se umí vyjádřit jasně a stručně. Takže já nevím, ale já si myslím, že i za tebe můžu paní Hudcové poděkovat za to, že se ozvala SMS-kou přesně tak, jak by se měli lidé ozývat. Paní Hudcová, děkuju moc. Děkuju za hezkou zprávu. Tak mu telefon, dobrý večer. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Žárka z Polabí. Pane Kapela, vás zdravím, zdravím i pana Okamuru. Chtěla jsem jenom rychle reagovat na dnešní pořad. Pořád nechápu lidi, kteří nechápou, že bojují za vlasteneckou stranu, staví se jako vlastenci a nejsou schopni se dát dohromady. Podívejte se, jak tohle udělali ty, co jsou teď ve vládě. Ty prostě drží spolu, ať se děje, co se děje. Já prostě nechápu, od co tady jednou stále se říká, že jediná strana, která vlastně je schopná se tam dostat do té vlády, je SPD. A tady se pořád řeší nějaké žemnější války. Takže to je jedna věc. Nechápu to, proč to takhle může být, že, že oni se prostě dali k sobě a tady vlastně se prostě se nemohou dohodnout a jsou tady neustále nějaké spory třenice, nějaké takové nepodstatné věci, které potom vedou vlastně k rozstříštilosti a tak dále. A druhá věc, jak jste říkal o těch příčovek, byla jsem tam taky, byla jsem tam s kamarádkou. Škoda, že jsem vás tam nepotkala, moc bych byla ráda, bylo tam tak strašně moc lidí, že nebylo možné tam prostě nějaké ty konkrétní tváře poznat. Viděla jsem pana Kobzu, viděla jsem pana Foldinu, neviděla jsem třeba ani pana za SPD, pana Baštu. Bývala, pana Baštu jsem tam taky nenašla. A pak Ivan David. Ale to je jedno. Ivan David tam byl taky, ano. Ivan David tam, no, tak vidí, taky jsem ho neviděla. Ale tam jsem chtěla říct, že mě taky trošku jakoby překvapilo, že tam byla ta paní Zahradníková, Majerová, že to mělo být apolitické. Ale co se mi teda maximálně líbilo, byl ten druhý panel,
jak tam byly ohledně té energetiky a tak dále. Ano, ano, ano. A to byly teda opravdu jako klobouk dolů, to jsou lidi, kteří prostě tomu rozumějí, kteří to mají malíku, ale já jsem na nich viděla i takovýto zoufalství, jak by tak strašně rádi pomohli a nemají šanci. A to mě bylo tak strašně líto, že to jsou takový hlavy, takový muži, kteří mají v té hlavě prostě srovnaný a nemůžou prostě ty republice pomoct, ačkoliv by chtěli. Jinak, paní Šárko, ano. Pan Vladimír Štěpán i pan Jan Dejsek mi oba přislíbili, že u nás vystoupí na rádiu. No, ten pan Jan Dejsek, ten byl za to zemědělství, že ho říkám. Ano, ano. To jsou, ale on i ten pan Ivan... Noveský. Ano, ano, ano. To je taky, to jsou prostě lidi, kteří mají... Taky, ale s tím jsem se nedohodl. No, ale oni to mají opravdu takhle lidi srovnaný a mám prostě dojem, že tady je opravdu o to, aby ta republika byla totálně prostě odrovnaná. Že tady se nevyužívá těla těch lidí, co něco umějí, co znají, chtěli by, že se prostě nechce. Tak ještě k tomu, Tomi, proč se, jenom řeknu pár slov, proč se tak pětikoalice tak drží a ty strany se neudrží. Paní Šárko, je to velice jednoduché, protože tam ty pětikoalice spojují funkce prachy. Když to, no, když to ty si držejí svý koryta, tak budou za každou cenu držet, i když se nenávidějí třeba. Ale ta opozice zatím u těch koryt není. A tak se k ním dere. A vidíme to dnes a denně, že ego jednotlivých vůdců, těch pidistraniček a různých shromáždění, je tak vysoké, že by se nejradši, aby se k ním strana o 10 000 lidí a 3 roky ve sněmovně přidávala a přišla s prosíkem. Teď by to mělo být naopak přeci. No jistě, že jo, přesně tak. Ano, to nemá vůbec žádnou logiku. Ale to už říkáte strašně dlouho tohle, ale prostě oni to nechtějí pochopit. Tam asi jde opravdu jen o to, jako se dostat někam ke koritu a nejde jim o to kdo, jako o co nám jde tady většinou, jo. Jinak zdravím pana Okamuru, že volička pořád budu, celá rodina vás prostě strašlivým způsobem podporuje, nemáte to jednoduché a ještě dívám se, že vás do dneška ještě netrefil šlak z těch věcí, co tam prostě musíte neustále poslouchat a jak se musíte neustále bránit, ale moc krát vám děkuji za to, že prostě takhle vytrváváte a jdete za námi za obyčejnýma lidma. Děkuju moc a právě musím teda říct, že právě tyto vystoupení typu na Svobodném rádiu, tyhle ty vaše telefonáty, vaše SMSky, které tady každý měsíc vždycky takhle poslouchám, tak to mě nabíjí, protože samozřejmě a nabíjí mě to, nabíjí mě i naše členská základna, nabíjí mě právě ten výsledek voleb, proto vy tomu třeba nebudete jako věřit třeba jako vy všichni, ale pro mě ten výsledek voleb je hrozně, hrozně důležitý, vám musím říct, jako lidsky. Protože to je vlastně ten vrchol toho snažení, kde se potvrzuje, jestli ten program, který prosazuju a který prosazuje SPD, jestli to má smysl. Jestli má smysl bojovat dál. A to v politice bez hlasů voličů nejde. A ty hlasy voličů poznáte jenom ve výsledku voleb. To znamená, to je vlastně ta energie, to je to koření, kterýho, nebo jak se řekne, ne koření, to je ten katalyzátor toho snažení. Jako, takže ty volby jsou strašně důležitý, jestli to má smysl prostě bojovat dál nebo ne. Jako, jo. Takže děkuju vám moc. Jinak se týče toho spojování, já jenom bych dodal nějakou informaci. My jsme oslovili přísahu, jestli by nechtěla s námi třeba spolupracovat na komunálních volbách. Ano, a byli. Ano. A odmítl. Šlechta odmítl. Ano, on nás odmítl. Jo, jako to znamená jenom tak, že my do toho jdeme, jak jsem říkal, máme desítky kandidátek s Trikolorou, se Svobodnými, z Moravany, je tam x dalších nějakých, ale takže kdo se přidat mohl a chtěl hlavně, tak se přidal, kdo ne, tak příští síly a prostě tak. A teď je to samozřejmě na občanech, ale znova prostě zdůrazňuju, že tu vládu, tu pětikoalici v té sněmovně, a věřte mi, že já tu atmosféru tady asi znám jako z nás nejlíp, že tam jsem, je opravdu zajímá jenom to, jenom ty volby. To znamená, když jim ubyde počet zastupitelů, klidně komunálních, nebo ubyde počet senátorů, tak tam vzniká ten tlak na ně. Tam vzniká i vnitrostranický tlak na ně. Ale i vnitrostranický tlak na ně vznikne, protože si vemte,
že teďka oni mají ty zástupci pětikoalice, jsou ve vedení stovek radnic. Oni tam mají placený funkce, oni to mají jako zaměstnání. Jsou ve vedení těch městských firm, jako jo, to jsou ty úklidové firmy, energetické firmy. A to, když oni díky třeba dobrému výsledku opozice nebo SPD budou se muset pakovat z těch pozic, tam vznikne velký tlak i na to vedení těch stran. To je ten moment, já to teda takhle teda, já jsem to nechtěl takhle až rozebírat, ale je to tak, abychom si to dovysvětlili úplně, protože řada lidí se nebo někdo se ptá, už jsem dostal pár dotazů, jak výsledek komunální voleb jako ovlivní, proč je toto v uvozovkách referendum o té vládě. Tady vzniká ten tlak, kdy oni začnou samozřejmě tlačit na vedení těch stran, že to děláte blbě. Přesně, že to dělají blbě a že přišli o zaměstnání teďka, že si budou muset hledat teďka zaměstnání jako každý jiný člověk. A to je to, čeho my potřebujeme dosáhnout, kdy ta vláda bude muset jít do sebe a buď to položí, anebo udělají změny, anebo budou muset trošku víc jednat, aspoň nějak jednat prostě ve prospěch běžných občanů. Takže ty volby mají obrovský smysl. A pakliže prostě bude markantní nárůst počtu zastupitelů opozice, konkrétně SPD, ale i hnutí ANO třeba, abych byl spravedlivý samozřejmě, a bude propad počtu zastupitelů, markantní propad počtu zastupitelů pětikoalice, tak to způsobí tlak samozřejmě na ty strany. Zevnitř. Ano, zevnitř. A to je to, ale co oni už reflektovat musí. Oni jsou imunní vůči tlaku venku, že bude nějaká demonstrace, takhle. Jo, jako, ale když to bude od nich samých zevnitř, od jejich spolustraníků, který znají a tím teďka budou nadávat a budou to někdy vypisovat ještě veřejně a podobně, tak to samozřejmě způsobí to pnutí a tlak. Jo? Takže to je mimořádně důležité tyto volby, abychom se znovu vás si poprosit, prostě promluvte, prosím, já to taky tak dělám s příbuznými, ze zaměstnání, všechno, aby ty lidi, protože ty komunální volby mívají tu volební účast i po 40% nebo kolem, takže sněmovní mají kolem 60%. Protože čím víc nespokojených lidí přijde a půjde to tam hodit jiné straně než pětikoalici. Tady bych rád upozornil na to, že oni jsou takový vychytralí, ty strany pětikoalice, a je spousta takových těch lokálních místních sdružení ve městech a obcích, které jsou pojmenované jinak. Třeba dám příklad. No to je právě ale ten problém. Ne, pozor, ale to poznáte na té kandidáce. Protože oni musí mít v závorce ty kandidáti uvedenou tu politickou stranu, za kterou kandidujou, jestli jsou členem té strany. Jo, je to znamená, ono se to třeba jmenuje, pojďme si říct modelově čistě, třeba za lepší Plzeň, pro lepší ano. Plzeň, já nevím, za čistší Plzeň, třeba dám příklad, ale ano. Pod tím jsou schovaní kandidáti TOP 09, pod tím jsou schovaní kandidáti třeba STANu teďka třeba budou schovaní, protože když to se to bude jmenovat STAN, tak teď je to organizovaný zločin, takže to prostě jim to nepřispívá, ale... Na té kandidáce se týče u těch men lidí, pakliže jsou členem politické strany, tak by měli mít v závorce uvedenou politickou stranu. Takže podle toho poznáte, že jsou tam poschovávaný. Možná dokonce to někdo bude kamuflovat, že to tam neuvede, protože třeba přeruší členství na tu danou chvilku. Pozor, to se dá i takhle. Takže je potřeba se opravdu o to zajímat. A vygooglit si, A zajímat se v tom městě a obci, kdo vlastně jsou ti lidi, kteří jsou na těch předních volitelných místech. Za tyhle ty jinak pojmenovaný subjekty, že tam bývají často poschovávaní piráti, ale i ODS, KDU ČSL je to specialita, protože KDU ČSL má strašně moc zastupitelů po celé republice i ve vedení města obcí, ale málo kde mají samostatnou kandidátku, TOP 09 taky, protože by to sami nedali. Takže oni jsou poskovávaný pod těma různýma jinak pojmenovanými organizacemi, ano, místníma nějakýma uměle vytvořenýma stranama. Pravdu, jo, takže takhle je potřeba o tom mluvit. My jsme tady malá obec a tady taky bude kandidátka. Já jsem právě tohle to řešila, jak já poznám třeba, jako, jo, kdo tam opravdu za tím schovaný je. Takže děkuji moc krát za informaci, to je pro mě strašně důležitý. No a to je důležitý, jako takhle se informovat i po celé republice, takže bych chtěl poprosit v tomto i posluchače. Kdež to vlastně od SPD jde prostě za sebe jenom, potažmo, my jdeme jenom za sebe s tím naším štítem. Jo dobře, někde se jmenujeme, 50 kandidátek z těch 337 je třeba sdružení SPD, Trikolora se jmenuje a nezávislý. Ale prostě tam jasně vidět ty strany. Jo, jasně tam vidíte ty strany. Jo, a navíc u našich členů je vždycky napsáno v závorce, že je to člen SPD, takhle my to všechno férově píšeme. Ale právě u té konkurence je to velice, oni se takhle poskovávají, je to jejich záměrná taktika, kterou dělali i v minulých volbách. Všimněte si Prahy. Jako Praha, v Praze vládne v podstatě Piráti plus, jak se to jmenuje, jedno se jmenuje... Pro Prahu. Pro Prahu, myslím, a to třetí se jmenuje...
to je ten Čižinský. Ten Čižinský, no. No, jedno je pro Prahu, což je poskovávaná Topka, myslím, a no. Lidovci a Stan něco, alebo takhle, a druhý je, to je ten Čižinský, myslím, jak se to jmenuje, Za lepší Prahu, nebo takový je něco. Něco podobného, ale tam jsou zase, tam jsou ty... Tak, tak, a oni mají, Čižinský. Úplně se to jmenuje jinak. No. Jako tyhle ty dvě sdružení, tyhle ty koalice účelově vytvořený pro ty magistrátní volby, kde se přitom, kde má Praha miliardový rozpočty. Proto tam taky je teďka ten organizovaný zločin. Ale oni pod tím jsou poskovávaní ty Pospíšilové za TOP 09, ODSáci jsou tam, ne, ODSka kandidovala minule samostatně, jo, teď je to ale už pod koalicí, zase tou Spolu nebo nějakou jinou, takže oni se tam poskovávají ti členové prostě, aby to vypadalo jakoby něco prostě, jakoby nestranickýho, jakoby, že je to pro dobro lidí, přitom jsou tam poskovávaní ti letiší šíbři, který, jak vidíte, jsou dokonce propojení s organizovaným zločinem, jo, takže to je opravdu takový velký fígl, který lze udělat prostě v komunální volbách, když to my jdeme opravdu za sebe, že jo, s těma našema názvama. Jinak, paní Šárko, já to, tady říkám, už, ano. Já to tady říkám dlouhou dobu před volbami. Právě to, co jste se tady, co říkal Tomio, tak já na to upozorňuju a tvrdím, že všichni odpovědní lidi by si měli ty jména vygooglit. Uh-huh. Protože tam se dovzíte, že oni tam jsou třeba za brázdím lepší, hez krásnější. No a hejle, ono tam je potom třeba snůžka topáků nebo pirátů nebo cokoliv, jo? Ano, ano, ano. Takže ano. Udělat si ten čas na to a vygooglit se ta jména, která se pod těmto místníma sdruženíma schovávají. Skrývá. A to si myslím, že je základ, tohle z toho. No ano, to je přesně základ, aby se tam nedostali tyhle ty lidi. A navíc, když by mezi těmi kandidátkami, kde by byli tyhle ti šíbři, byli slušní lidi, no taky můžete kroužkovat napříč politickými stranami těch počet těch zastupitelů, který tam máte. Jasně, ano, dobře. Vidíte se, tak výborná informace, protože tohle já jsem třeba nevěděla, jo? Takže myslím, že pokud nás tady poslouchají, takže vědí taky už mnohem víc než já teď. Děkuji moc. Tak jo. Tak jo. Děkuji přeji moc. Hodně zdraví. Taky, přeji taky. Hodně zdraví vám i paní Soně a panu Komorovi hodně. Hodně, hlavně hodně zdraví a trpělivost. Trpělivost, ať nás neopouští jako tady v tomhle boji, ne, protože ne, je to strašně těžký. Určitě ne, nestěžuju si, prosím vás, jako vy hlavně, ať máte co nejvyšší životní úroveň, všichni, prosím, za to přeci tady bojujeme. Já prostě ano. Jsem, jako já všechno zvládnu, já to nějak dám, jako já jsem, můžu vás ubezpečit, že jsem plný sil, plný energie, to, že prostě je takový hezký přísloví, dokonce tuším, že arabský, psi štěkají a karavana jde dál. SPD je už tou velkou karavanou, díky vám, voličům, našim členům, podpůrcům, jejich rodinám. A prostě my jsme se usadili, teďka jsme zatím na třetím místě, co týče preferencí, takže my jsme strana, která už těžko, proto to těžko vydýchává konkurence, ať jste v uvozovkách vlastenecké scény, anebo jste pěti koalice, protože snažili se z nás zničit, snažili se z nás udělat všechno možné nás pomluvit, ale prostě SPD jde dál díky vám všem voličům a já prostě nesklamu, nebojte se, já naopak, jako já jsem takový japonský buldozer, jo, nechci říkat Komatsu, jo, a takhle, ale i Moravák jsem napůl, takže prostě je tam taková ten směstý nátury, já se znám, protože Japonsko je takový, že spolíhají ti Japonci na takovou drobnou každodenní práci, kterou prostě jakoby vrstvíte kamínek ke kamínku každý den, takže ono na jednu stranu to trvá dlouho, a na druhou stranu se to těžko pak rozbíjí, jakože to není na hliněných nohou. Ano, no a zase ta Morava, jako maminka, vždycky byla taková otevřená a jo, jako a prostě vždycky jsme si říkali od srdce ty názory, takže je to taková nějaká kombinace, takže všechno zvládnem, jenom to, co je potřeba je, abychom postupovali kompaktně, společně, za jeden pro vás, já přesně vím, jak to v té sněmovně funguje, jenom potřebujeme stupínek po stupínku a prostě musíme to dát dřív nebo později, musíme. Nic jiného nám nezbývá. Děkuju. Děkuju a taky moc krát. Ano, já jsem ze školství a plně podporuji vaši snahu zrušit inkluzi. Děkuju. Na závěr. No, děkuju vám moc krát. Děkuju, naschledanou. Děkuju vám taky. Naschle. Pane Kapla, dobrou noc a pane Komel taky. Naschledanou. Naschle. Tak a my jdeme na další SMS-ku. Jenom varuji před panem Vrábelem, je to hlavní lovec dezinformátorů a majitel firmy Semantic Visions, Jarda Krás Kopidona. Teď jsme se dověděli, že to je jiný. Že to je jiný Vrábel.
Takže tenhle to je, tam to byl Jaroslav, nebo co to je Ladislav, nebo já nevím. Takže vemu další SMS, pak vemu teprve telefon. Dobrý večer všem, děkuji za rádio, děkuji za SPD. Můj názor je, když chci, každý den si zjistím, co dělali v SPD, co se řeší, co hlasují. Ježíši, zavolejte za chvilku, prosím vás. Co dělá pan Okamorovi starost, co ho štve, a že která jiná strana se tak chová, na co lidi ještě čekají, jak ještě může vypadat slušnost a logičnost, než to, co sledujeme u rádia a u SPD. Děkuji, Ema. Paní Emo, děkuju, děkuju, přeju, ať se vám ve všem daří. No a k tomu asi něco dodat, ať se vám prostě daří a děkuju moc za tu podporu a za ta milá slova. Tak a teď bych poprosil toho volajícího, ať zavolá, protože když čtu SMSku, tak ji chci dočíst. Tak ať zavolá, já ho vemu. Tak zatím se nevolá, tak já začnu číst, ale... Ano. Tak už tady volá. Je zase další telefon. Stište si prosím rádio a můžeme hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Zdravím vás, zdravím předsedu Zapletalova ze Zlína. Já nebudu dlouhá. Blíká mi v hlavě taková kontrolka, nemůžu si pomoct. Globalisti, Američani, Evropská unie, všichni už cítí, že to jde s něma do kupru. A s tou demonstrací v té Praze, když jsem slyšela, co ten pán říká a toto, ale jo, že oni teďka budou vytvářet takové, podle mě, falešné vlastence a budou se snažit dělat nějaký brajgl. Víte, rozumíte mi, co myslím? Ano, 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 ano. No, takže bacha na to, bliká mi kontrolka jako velice silně. A tak jsme dva. No a mimochodem Tomiovi chci říct jednu věc. Já být v té sněmovně, jo, a poslouchat tam ty darebáky, tak já už jsem je tam dávno umlátila paličkou, já bych na ně nervy neměla. Tak, samozřejmě děkuju za ten hezký telefonát, my samozřejmě budeme používat ty politické metody. No, když už mluvíte o těch dvou věcech, tak já bych to krátce tedy s dovolením proglosoval. Zaprvé, nezmínil jsem se ještě, že do té doby už sem nepřijdu, že jo, protože jsem tady jednou za měsíc. Co nás čeká teďka ve sněmovně? Bude to teďka uvidíte. No, přijdeš před volbama ještě. Určitě, ale že to budu do té doby. No už je příští den začíná s tím mimořádnou schůzí. Takže musím říct, že připravujeme, jedná se 20 poslanců, ale chceme vyvinout opravdu zvýšený tlak na vládní koalici před volbami. Oni tam přichází s neuvěřitelnýma návrhama. Teď tam budeme mít tu vratku od prezidenta, to veto prezidenta, kdy, jak víte, my už od zimy se snažíme obstruovat, ale jedná se 20, to, že vládní koalice vzala těch 14 miliard těm zdravotním pojišťovnám, a zhoršuje tak dostupnost zdravotní péče pro naše občany a podmínky práce zdravotníků obojí, což je úplně neslýchaný, to je neuvěřitelný, co ta vláda předvádí. Už teď se čeká na prostě zdravotní zákroky, hlavně u specialistů měsíce, na nějaké operace se taky čeká měsíce. Teďka sem přišlo 300 tisíc Ukrajinců do toho zdravotního systému, oni vzali 14 miliard. No a prezident teda, to s ním musím souhlasit, tak teda to vrátil, jako dal na to veto, takže se to sněmovna musí znova přehlasovat. My samozřejmě to chystáme obstruovat, ale prostě to je neuvěřitelné, co se tady děje. Pak je tam další mimořádná schůze, tohle má být 26. srpna už, příští týden, 30. srpna má být, to je, jenom abyste věděli, na co vládní koalice má čas, všechno proti lidem, jo. Tak tam navrhuje vládní koalice zákon, že chce, aby nově volili radní České televize i senátoři. Jo? To znamená, oni chtějí ovládnout politicky, dnes to volí sněmovna, oni chtějí ovládnout politicky Českou televizi a Český rozhlas, protože se bojí, že půjdou od válu, že ví, že v Senátu mají většinu, a aby vlastně zbavili té kompetence tu sněmovnu. To znamená, ale podívejte se, oni místo, aby řešili zdražení energií,
aby pomohl lidem, tak opět jenom ovládnutí České televize, korespondenční volby, chtějí prosadit, aby mohly být manipulace, chtějí zdravotní pojišťovnám vzít 14 miliard a dát je Ukrajině. Prostě je to neuvěřitelný, co tahle ta vláda předvádí, na co mají čas. Připomenu na jaře pandemický zákon, přitom žádná pandemie nebyla, takže teď, jak jim to prošlo, vzpomeňte, já jsem tam měl 6,5 hodiny projev, abych to zablokoval, pak mě protiústavně mi skočili do řeči. Mimochodem ústavní soud dodnes nerozhodl o té ústavní stížnosti, jestli ten Skopeček, ten místo předseda sněmovny Skopeček za ODS, to bylo v rozporu s jednacím řádem sněmovny, dodnes Rychetský nerozhodl. Ale když měl rozhodovat o volbách, tak asi na v roce. To znamená, takový je tady stav, bohužel je to tristní, jo, ale v každém případě teď se tam budou dělat. My samozřejmě trváme na tom, aby Rakušan odstoupil, jinak teda, no, jak jsem už jenom zopakuju, jsme to říkali v první části pořadu, jinak jsme rádi, že Hnutí ANO řeklo, že se přidá k nám ohledně vyhlášení toho hlasování o nedůvěře, takže to by zase mohl být před volbama další politický tlak, takže samozřejmě chystáme řadu věcí, kde prostě by to mělo být taky nějak vidět. Samozřejmě ty média jsou na straně vlády, pětikoalice, takže teďka do těch voleb ten měsíc, to samozřejmě jako obvykle, tak zabereme ve sněmovně prostě na maximum, abychom byli samozřejmě vidět. No a co týče, jak jste říkala, té demonstrace toho 3. září, já jsem prostě zklamaný z toho, musím říct, protože znova říkám, za nás je tam potvrzený poslanec Jiří Kobza a europoslanec Blaško. My jsme chtěli tam za jeden pro vás, ale že nás nějaký pan Vrábel, o které jsem slyšel dneska po životě, ale viděl jsem to jeho vystoupení dneska před pořadem, jo, tady Martin Dukát na Svobodném rádiu mi to pustil, Vladimír Kapal to taky viděl poprvé, koukali jsme se na to spolu, že prostě tam pomlouvá SPD a říká něco, že by nebylo čisté, kdyby SPD sestavilo vládu. To je normálně proti SPD, úplně, jako ten organizátor. To je normálně, se snaží rozložit jenom vlasteneckou scénu, úplně nepodloženýma prostě řečma, jako útočí na SPD. To prostě, jako... Je to připadá úplně... Upřímně jsem rád, že já na takovou demonstraci, že se ani nebudu účastnit, přeci tam nebudu s někým, kdo takhle špiní SPD a pomlouvá mě ještě před volbama. To bych byl úplně za idiota. No mě blíká kontrolka jako úplně šíleně, jo, protože to jméno jsem taky v životě neslyšela a to sleduju kde co na internetu. No, ale prostě jo, takhle se nemůžeme. Jak jste říkal o těch doktorech, tak to máte pravdu. Já na neurologii 3 měsíce čekačka a to samé na kardio. No, taky a to si vemte ještě zubaře, že jo? No. Třeba stomatologi. Tak, no, tak musíme to ukončit, aby jsi dostal ještě na další. Tak jo, hezký večer a děkuju. Děkuji. Díky se, dobrou noc. Naschlen. Tak zdravím vás, pane Okamuro. Geniální také spojení s dalšími stranami. Kéž by se objevil v Brně. Držím vám palce a snad lidem některým dochází, co volili za zločince. Provokace jen poukazují na blbost a ubohost těchto vymitých polomozků. Nenechejte se jimi otrávit. Zdar vám, SPD a všem vlastencům. Zaprodaná hydra musí být poražena. Děkuji, Blanka T. z Brna. Děkuju moc, určitě plán na září mám. Brno je součástí toho plánu, doufám, že bude nějaká mimořádná schůze zase v ten den, takže těším se na Brňáky, těším se na návštěvu Moravy samozřejmě. Tak, vezmeme další SMSku. Jde o jiného Vrábela, ano, to jsme věděli, už jsme se dověděli. Pan Vrábel má na svém Facebooku napsáno: hele, Tomio už jede kampaň na společnou demonstraci. Podívejte se na to, Jagošová, která volí SPD. Tak my jsme tam jenom slyšeli ten projev, takže nevím, co na to říct. Jo, já si to... Že? No teď znova říkám, teď jsou jako... Děkuju za tu SMSku, já teďka tomu přesně jsem jako neto... No, ale... Že má na Vrábel na svém Facebooku napsáno: hele, Tomio už jede kampaň na společnou demonstraci. Aha, já to vůbec nerozumím, já nic znám, ale v každém případě jsem chtěl říct, že jsou teďka ty důležité volby a tam musíme napnout ty síly. A děkuju moc za tu zprávu, děkuju. Tak teď jsem chtěl vzít další telefon, ten mezi tím přestal, tak vím SMSku. Dobrý den, zdravím, prosím vás, pane Okamuro, jak to prosím vás bylo s Valešovskou výzvou, s paní Řezničkou a Pavlem Krejčím? Zdraví Jiří Ramža a přeji hodně úspěchu. Tomu jo, o Polešovské výzve nic neví. Já jsem ji neorganizoval. No, to je už stará záležitost tohleto.
Já teďka upřímně nevím. Já vím, že byla Holešovská výzva, ale teď si přesně nepamatuju, že já jsem ji neorganizoval, takže já vlastně nevím, jak to organizoval Slávek Popelka. Aha. A v podstatě tam bylo to infiltrovaný, takže se to potom rozložilo. Aha. Jo, takže já vím další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Martin Pavlík z Valašského Meziříčí. Konečně jsem se dovolal, mě nepřeká žádná kontrolka, jsem hrozně rád, že se z toho někdo vykecal z té kontrolky. Prosím vás, za prvé, kdy a koho podpoří SPD ohledně prezidentských voleb? Možná už jste vydali nějaké prohlášení, možná nevydali. Já osobně bych tam asi nejradši viděl Vitáskovou, ale vím, že proti ní jsem na Svobodném rádiu slyšel nějaké oprávněné výhrady od pana Kollera a podobně, ale otázka číslo 2, protože toho prezidenta mi zatím ještě asi nezodpovíte. Taky zodpovím, nebojte. Pan Tomio Okamura má nějaké informace o tom, jak francouzské vyšetřovací úřady, policajti vyšetřují Babiše ohledně nějakých jeho nemovitostí, které pořídil ve Francii ještě předtím, než začal politickou kariéru. Myslíte si, že by se možná, je to moje zbožné přání, podařilo toho hajzla skrz tady tu kauzu konečně odstranit? Díky, poslouchám. Děkuju za ty otázky. Tak, co týče prezidentské volby, já jsem to říkal už několikrát, děkuju za tu otázku, protože to určitě začne být čím dál aktuálnější. Tak my jsme řekli, že to projednáme to po komunálních volbách. Určitá diskuze už teďka bude probíhat, protože teď se chceme soustředit plně na ty komunální volby. Určitá diskuze už bude probíhat v září vnitrostranicky v SPD, tak možná už v září už z té diskuze něco vyplyne, takže víc nemůžu teďka předjímat, protože upřímně víc nevím. V každém případě my máme ambici postavit vlastního kvalitního kandidáta. Jsme strana, která je preferencemi díky vám občanům na třetím místě, takže by to odpovídalo té naší ambici mít vlastního nějakého seriózního, samozřejmě mít vlastního kandidáta. Co týče toho, takže všechno se samozřejmě bude oznámeno a ostatní média už se mě ptají na to. Takže děkuju moc. Co týče Babiše Francie, já bohužel nemám žádné kontakty s francouzskou policií, já jsem to četl jenom v médiích, takže já to v podstatě nemůžu vůbec víc komentovat. Já vlastně o tom nic nevím, ale jenom jediné, co víme, je, že sám Andrej Babiš uznal, že přestupem do politiky dělal transakce za účelem nákupu těch nemovitostí, které by jako politik už nebyly, nějak jak to řekl, které by nebyly jako politik slušné, nebo že by už nebyly etické jako politik, takhle to řekl. No tak když takhle to říká člověk, který má ambici být na prezidenta, tak to jako zbuzuje otazníky pochopitelně, protože to zbuzuje otazníky. Samozřejmě na druhou stranu určitě z mého pohledu není vhodným kandidátem třeba generál Pavel, protože samozřejmě, když víme, kdo za ním stojí, tady rodina Kolářů, že jo, tady z TOP 09, tady poslanec za TOP 09 a podobně, tak to prostě, a když vidíme jeho historii, že jo, tak, ano, přesně tak. Tak to prostě nesvědčí o nějaké rovné páteři, že jo. Já si jenom matně vzpomínám, a to si můžeme o prezidentovi Zemanovi, každý si mysleme, co chceme, ale když si vzpomínám, jak někde řekl v médiích, jak se vysmíval, že mu musí utírat sliny prezidentovi, přitom právě tento prezident jako vrchní velitel ho jmenoval generálem, tak to mě teda velmi zarazilo, tohleto výsměšné vyjádření, a je vidět, že mu není svatý tomu člověku. Protože starý může být dokoliv, ale od generála bych očekával, že je tam nějaká opravdu štábní kultura v tom doslovném slova smyslu. Jo? A nějaká lojalita. To mi je od člověka, který zná spoustu generálů. No. Tak vím, ten tvrdí totiž jednu věc. Většina generálů jsou hlupáci. Tak, to nedokážu posoudit, protože... Tohleto mi řekl jeden z nás minimum osobně. Významných hostí. Já znám osobně dost těch, ale dokonce znám dost náčelníků generálního štábu, což je nejvyšší funkce. Jdeme na další data. A můžu ti říct, že tomu člověku, Martinu Kollerovi, věřím, protože ten je zná. Ten s ním pracoval. Dobrý večer, pane Okamuro, pane Kapale, děkuji za vaše vysílání. Jako volič SPD si myslím, že byste měl více vysvětlovat a zdůrazňovat, že když SPD
a jejich spojenci v letošních volbách získají co nejvíce mandátu do Senátu, budou moci vracet zpět zákony nebo ano. podávat návrhy na změnu přijatých zákonů do poslanecké sněmovny. Ano. Co se týče plynu, bych se nebál více zdůrazňovat vaše přátelství s Maďarskem. V případě úspěchu ve volbách, že byste jednal s Ruskem o případných přímých dodávkách plynu. Musím vám napsat smutnou zprávu o hlasování o důvěře vlády, že to nebude vůbec jednoduché, protože dneska ministr Jurečka řekl, že ať si to opozice zkusí se slovy, že těch koalice má 108 hlasů. Držím vám palce v budoucích volbách, Tomáš Vysočiny. No, pan Jurečka neví, že mi umím počítat taky, že jo, do těch 108. Ano, no, takže to samozřejmě tak je, nicméně je to nějaký signál, kdy můžeme znova při té příležitosti probrat, já vám řeknu proč. Není to jenom další tlak na vládu, protože se o tom bude psát, ale v rámci toho projednávání důvěry, tak na rozdíl od mimořádné schůze, podle jednacího řádu sněmovny, tak když svoláváme mimořádnou schůzi, což teďka sbíráme podpisy s hnutím ANO, že jsme tam jenom dvě opoziční strany, opět mimořádnou schůzi na to neřešení té energetické krize, na to neřešení, že to vláda neřeší, tak to chceme znova probrat na mimořádné schůzi, ale tam vláda, protože oni nám nikdy neschválí program té mimořádné schůze, tak můžou vystupovat jenom lidé s přednostními právy. To znamená, my jsme v SPD 2, že jo, předseda strany a předseda klubu a vnutí ANO jsou 4. Jo, předseda strany, předsedkyně klubu a dva jejich místopředsedové sněmovny. No a tím to vlastně končí a oni nám to pak zamáznou. Ale když svoláte schůzi na nedůvěru vládě, tak tam nelze omezit to jenom na přednostní práva. Takže se budou vyjadřovat všichni poslanci opozice. Ano, oni si odhlasujou a můžou si odhlasovat, aby maximálně ti, co nemají přednostní právo, 2x10 minut. Ale tak jako tak už je to na celý den minimálně až do noci, bych řekl. Takže ten prostor na vyjádření je samozřejmě širší i na tu medializaci, i na ten veřejný tlak. Takže to je jenom pro tohleto, takže proto samozřejmě jim se to nelíbí, jako tý vládní pětikoalici, zvláště teďka před komunálními volbami. Takže to jsem chtěl jenom říct takový jenom ze zákulisí, takže takhle to prostě je. No. Tak poslední SMS, protože už máme 50. Dobrý večer, zdravím vás a děkuji za vše, co děláte pro Českou republiku. Mrzí mě, že se vlastenci nechtějí sjednotit, nebo že se za vlastence jen vydávají. Teď jsem našla, že Ladislav Vrábel kandidoval za Jihočeský kraj na kandidátce na prvním místě za Otevřeme Česko normálnímu životu s podporou Chcípl pes. Takže se asi k němu máte přidat, tedy k ním Chcípl pes, který nikdy nic nevyhráli, dodávám já ve volbách. Jo? Šlachta se k vám přidat nemůže, protože si dělá kampaň na Facebooku na úkor vás. Ve svých příspěvcích často na pana Okamuru útočí, píše paní Machalová. Já jenom dodám, že podle Martina Kollera, který to tady řekl veřejně do rádia, takže to můžu opakovat, je přesvědčen o tom, že Šlachta byl nasazen na to, aby sebral co nejvíce hlasů skutečné vlastenecké opozice, to je SPD. Je to, já a musím, povedařilo se mu to. Já musím teda, paní Machová, děkuju za tu SMSku. Já musím potvrdit, že mám ten dojem úplně stejný podle svých informací. Jako jo, protože ta strana získala prostě desítky milionů na státním příspěvku a můžou vyvíjet značnou kampaň za ty finance proti vládě Petra Fialy. Nějak člověče 39 milionů, myslím. No, opravdu hodně, ano. V podstatě já vůbec žádnou kampaň nevidím tam. A slyšel jsem od lidí, že pomlouvá neustále SPD, nebo opakovaně pomlouvá mě a SPD, potažmo. Takže je vidět, že tam opravdu není cílem. Tak já jsem si teda o panu Šlachtovi nikdy nemyslel, že je vlastenec. Já nevím, kde se to vlastně vzalo, ta myšlenka. Teď on říkal, že podporuje Evropskou unii a tuším, jestli si pamatuju dobře, nebo takový něco říkal. To znamená, já jsem si to nikdy nemyslel. Já nevím, kde vůbec tahle ta jako představa vznikla. To vůbec tak nevím. Se on sám prezentoval. Jo, takhle. No, ale mě to z toho programu vůbec nevyplynulo, co, který jsem slyšel prezentovat, když jsem tam byl nějaký. A stačí se podívat, co dělal posledních 20-30 let. No. Takže v každém případě je to škoda a my se samozřejmě snaží, jak jsem říkal, my se prostě snažíme spojovat, my jsme nabídli
My jsme otevřeli tu náruč rádi a, jak jsem říkal, některé strany to využili a jdeme společně a některé ne a některé hází klacky pod nohy, ale takový je život. Takže my budeme dál bojovat. Znova říkám, já jsem plný pozitivní energie, protože samozřejmě za nic jiného nezbývá, za druhé to se i očekává, že, jo, že budeme bojovat ze všech sil prostě za naše voliče a za naše občany, aby měli lidé co nejvyšší životní úroveň a samozřejmě, aby jsme byli bezpečnou zemí, o to jde. A aby také bylo více spravedlnosti, pochopitelně. Tady někdo píše, nikdy chcípl pes. To je odnož TOP 09, ODS a spol. Takže je to pravda. Jinak, co se týče úplně na závěr, panu Šlachta dělal 20 nebo 30 let dokonce šéfa Národní centrály pro organizovaný zločin. A protože tato Národní centrála mě stíhá teďka za pořad 80 let staré historické události, takže já ze zásady a po zkušenosti, které mám s nimi na tém jejím sídlem na Perštíně 11, tak ze zásady těmto lidem nevěřím. A věřit nikdy nebudu. Protože dát se policajtům a šikanovat lidi pro nic za nic jenom proto, že mají jiný politický názor a jiný náhled na vládu a na dění, tak vážení, to není policie, to je fašismus. To je politická policie a ta, jak víme, vznikla v Německu. Takže pro mě pan Šlachta byl od začátku člověkem, který by neměl v politice vůbec co dělat a kdybych byl věřící, tak bych se modlil Pánu Bohu, aby se tam nedostal. No, tak ani se nemusel modlit, občané rozhodli demokraticky ve volbách, ale já bych snad k tomu dodal, že to, co ta cenzura, to, že když nemáte názor jako ty vládnoucí elity, tak jste automaticky označený za extrémistu, ruského švába a takovýhle nesmysly, to je opravdu za hranou všeho, úplně myslím. A my prostě jako SPD tomu čelíme, budeme tomu čelit, budeme proti tomu bojovat, protože když Vít Rakušan, první vicepremiér vlády Petra Fialy a předseda prostě hnutí STAN a ministr vnitra, který je spojený s organizovaným zločinem, označí kritiky jako za ruské šváby automaticky, no, že kdo s ním nesouhlasí, že je ruský šváb nebo nějaký extremista, ještě říká o nás, tak to je opravdu už napováženou, protože tohle to přesně takovou štvavou kampaň proti jiným názorům, tohle to začínal Hitler takhle. Ano. Jako jo, takže jako ten Vít Rakušan i ten Petr Fiala, to jsou mimo, a hlavně taky ta Pekarová Adamová, ta předsedkyně sněmovny, to je mimořádně nebezpeční lidé, musím říct, protože oni skutečně uznávají jenom jednu jedinou pravdu a to je ta jejich. A kdo si myslí něco jiného, tak ho počastují těmi nejhoršími nálepkami. Hmm. Jo? A to je opravdu i za tu svobodu a demokracii musíme bojovat. Jo? To jsem chtěl zdůraznit, protože oni říkají, že kdo není prostě pro Brusel, kdo není pro Evropskou unii, takže automaticky je proti České republice a je nějaký šváb a tohleto. A teď to není pravda, že jo? Jo, jako teď to není pravda. Lidé mají právo na svůj názor, můžou mít jakýkoliv názor a přeci automaticky neznamená, že jsou takový nebo makový. Tahle ta jednoduchá paušalizace, tohleto zjednodušování toho náhledu, to je mimořádně nebezpečné, co předvádí vládní koalice. Jenom připomenu, že tam dokonce mají toho politruka proti těm dezinformacím, toho pana Klímu, že jo, který se teď nějak vytratil, to, že jako poté, co zveřejnil ten web, že se mají lidi vzájemně práskat, když má někdo dojem, že má někdo jiný názor, než je ten vládní, že jo, neboli ten mainstreamový. Jediný povolený, takže to je tak nebezpečný, jako tohleto. A my máme v názvu svobodu a vždycky budeme bojovat za svobodu a demokracii. A už to jde tak daleko, že strana jako SPD, která jako jediná prosazuje zákon o referendu, mimochodem hnutí ANO řeklo letos, že je proti zákonu o referendu, ono už začalo projednávání našeho návrhu zákona o referendu ve sněmovně, bylo to ale přerušeno, ale dostali se ke slovu zástupci pětikoalice, dostala se ke slovu hnutí ANO, kde paní Válková, poslankyně, která to tam na sebe řekla, že hnutí ANO je proti referendu, jenom abyste to věděli. No tak o paní Válkovi si víme. No, ale to máme na starosti za hnutí ANO tam. Ano. Jo, jako, takže to je jako názor ANO. To znamená, že o straně, která jako jediná chce demokracii, to znamená zákon o referendu, přímou volbu, odvolatelnost politiku a hmotnou odpovědnost, že říkají
tyto strany, ta vládní koalice, že my jsme nedemokratičtí, přitom my jsme jediný, co chtějí demokracii, tak to už je fakt mimořádně nebezpečný nálepkování, kde oni už převracejí demokracii na ruby úplně v zájmu toho, aby tady nastolili tu názorovou diktaturu. A to si myslím, že my si to uvědomujeme. Všiml jsem si, že si to uvědomují v podstatě i všichni posluchači Svobodného rádia. A tady to musíme opravdu čelit a musíme tomu čelit hlavně ve volbách samozřejmě. To je to, co je důležité. Takže náš pořad je u konce. Tomio, díky, že jsi si nás udělal čas. Ještě do voleb se určitě uslyšíme tady na Svobodném rádiu. A já ti teda přeju, ať tu schůzi zvládnete. No jistě, že ji zvládneme. Všichni jsme připraveni, už naši poslanci u těch zákonů, co budeme dělat ty obstrukce, což je například to, že chtějí zhoršovat to zdravotnictví pro občany, tak samozřejmě už mají naši poslanci pokyny, všichni jsou nastoupení, všech 20 poslanců si připravuje vystoupení. Bivak. No, jasně, my jako bojujeme všichni, my jsme fakt jako dobrý tým, všech 20 poslanců musím všechny pochválit, protože každý je nějakou osobností a každý prostě táhne za jeden pro vás. Všimněte si taky, že média, ty, co nás nemají rádi, tak přestali říkat, že Okamura, že SPD je stranou jednoho muže. Všimněte si, už to dlouho neřekli, protože poté, co vidí, jak všichni naši poslanci jsou disponovaní i vzdělanostně, i tím, že jsou mluvní samozřejmě, vyjadřují se, tak samozřejmě tenhle ten argument jako pozbyl vůbec významu. Nebo takhle, už se ukázal jako lživý, což byl živý předtím, pochopitelně. Takže prostě makáme naplno a budeme bojovat dál. Děkuju moc za podporu a děkuju, že jste to tady s náma vydrželi. Děkuju. Takže vážení přátelé, to by bylo všechno. Já se s vámi dneska loučím a jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude mít bezpečnostního experta Jana Skalického. No a budeme se bavit o nebezpečí, které nám hrozí jako státu, tím, že se prorůstá organizovaný zločin do vládních špiček. Takže zítra 19 hodin. Ode mě je to vše a přeji dobrou noc.